Takže dámy a pánové, vítám vás u další vaší oblíbené tiskové konference Clash of the Stars. A tentokrát se podíváme na českou lípu. Věřím tomu, že to bude sranda, pobavíme se, ale doufám, že tam bude zároveň i spousta kvalitních, zajímavých a zábavných názorů. Let's go. Děkuji, demokraté. Hezké odpoledne. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Tady mám pocit, že s akustickým doprovodem po mé pravici to bude trochu složitější, ale já doufám, že se uslyšíme a že budete mít možnost vy, co chcete se na něco zeptat, se taky na něco zeptat. Já vás vítám na další z řady debat bez cenzury. Já jsem moc rád, že jste si udělali čas a přišli jste dneska sem. Jsme v České Lípě a občas se ukazují někde na internetu nějaké výhrady o tom, že vyhledáváme nějaká místa, která jsou snad nějakým způsobem stigmatizována tím, že sem přijedu. Vůbec ne. Já jsem sem přijel proto, že si vybíráme ta místa, kde máme nejmenší podporu. Nejezdíme do těch míst, kde nám lidi tleskají, nechodíme diskutovat někam do pražské kavárny, ale jezdíme diskutovat právě do těch míst, kde ta naše podpora v těch volbách byla o poznání nižší, než byla jinde. A právě chceme, aby v těchto městech se měli možnost lidi zeptat. Dneska je to čtvrtá debata. Ty debaty měly různou atmosféru a já doufám, že tahle bude patřit mezi ty, kdy se budete mít prostor zeptat na cokoliv a že udržíme v rámci těch našich debat slušnost. Udržíme to, že si ty mikrofony opravdu budeme předávat, protože ta debata je i streamovaná, ten sál je veliký, tak já moc poprosím, abychom nevykřikovali na sebe ty otázky jen tak do pléna. Budou tady chodit naši lidi s mikrofonem, kdybyste se mohli ukázat, prosím, kde stojíte. Tady jsou tři lidi s mikrofonem v sálech, pokusí se pravidelně chodit po celém tom sále, aby každý, ať už sedí kdekoliv, se měl možnost zeptat. Samozřejmě bez pískání to bude líp, ale chápu, že ne vždycky to tak bude a byl bych rád, kdyby ta otázka byla vždycky formulovaná jasně, abyste byli ochotní ten mikrofon potom předat dál těm dalším, kteří se chtějí zeptat. Takže ještě jednou děkuju, že jste přišli a můžeme začít. Zatím tam veliký klid, hele. Žádný otázky. Tak, tady vidím. To je teda výrazně větší sál. Výrazně větší. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Kubásek, abyste věděl. Prosím pěkně, já bych se chtěl na úvod zaměřit na web nenaletět.cz. Já se dlouhodobě zabývám mediálním prostorem. Konkrétně článek Migrační pakt neobsahuje žádné kvóty. Já jsem ale četl část důvodové zprávy k tomu migračnímu paktu a tam se jednoduše píše, cituji přesně, jo. Pokud v rezervoáru solidarity a v prováděcím rozhodnutí Rady EU není dostatek relokací, což je přemístění migranta, k uspokojení všech potřeb dotčeného členského státu, stanou se převody příslušnosti povinnými, aby pokryly potřeby stanovené v plánu solidární reakce. Aby se to mohlo dít, to znamená, aby převody příslušnosti byly náhradou relokací, musí být osoby, kterých se převod příslušnosti týká, tedy migranti, přítomny na území přispívajícího členského státu. A moje otázka je, pokud tady v tom článku nenaletět.cz píšete, že existuje jenom dvojí varianta, a to buď budeme pomáhat materiálně nebo finančně, aha, proč tady nezmiňujete, že jedna z variant je povinná relokace migranta do místa, které je bude papírově řešit, to znamená do té země. Chápu, že vy tady říkáte, že jsme z toho vyňati dočasně kvůli pomoci ukrajinským uprchlíkům, až odejdou, tak co? A když ten web platíme tedy z našich daní a je proti dezinformacím, proč tady hned jeden z nejčtenějších článků na tom webu obsahuje neúplnou informaci a ta neúplná informace způsobuje, to je ten článek vůbec se dává smysl a já bych ho kvalifikoval jako minimálně manipulativní. Tak odpověď na to povinné relokace, to znamená, že nějaký stát musí povinně relokovat nějakého migranta, v tom materiálu obsaženy nejsou.
To znamená, že je právě možnost trojí cesty. Ano, některé státy, a to víme, migranty na své území přijímají. My jako Česká republika dlouhodobě, ať to byla minulá vláda, ať je to tahle vláda, máme červenou linii. A ta je vystavena tím, že povinné relokace jako takové my jako Česká republika neakceptujeme a nebudeme je akceptovat. A proto jsou tam obsaženy ty dvě další možnosti. Jedno z nich je finanční příspěvek těm státům, které jsou postiženy, a ta další možnost je materiálně technická logistická pomoc. Mimochodem tu materiálně technickou logistickou pomoc Česká republika už teď těm postiženým státům poskytuje. Už v současné době, a zase, není to jenom za naší vlády, bylo to i za té vlády minulé, máme 41 policistů na maďarsko-srbské hranici. To je pomoc, kterou oni poskytují. Poskytujeme materiálně technické zázemí, poskytujeme lékaře, máme projekty pomoc na místě, máme projekty Medevac. To jsou projekty, které pomáhají v těch zemích, třeba s tím, že se pomáhají stavět uprchlické tábory, pomáháme tam se zázemím a podobně. To je prostě něco, k čemu se jako Česká republika hlásíme. Nemyslíme si, že je to špatně, protože ty státy, které jsou pod tou obrovskou migrační vlnou, pokud jako stát říkáme, a to říkáme a budeme říkat, nechceme povinné relokace, tak prostě musíme najít nějaký způsob, jakým pomoci. A ty jsou dva, ano, ty jsou ještě dva další, materiálně technická pomoc nebo finanční pomoc. A z té finanční, a to jste i vy sám citoval, jsme v současné době, když máme téměř 400 tisíc Ukrajinců na našem území vyjmuti a nemusíme v téhle chvíli povinně poskytovat máme ani výjimku, tu pomoc materiálně technickou, ani tu pomoc situace. Finanční. To je ta výjimka, která tam je. A možná právě. Ještě jednu věc bych chtěl říci. Tady se často říká ve schváleném migračním paktu. To je zavádějící, protože migrační pakt není schválen. Přesně ten tak. Byl projednán na úrovni velvyslanců a ještě o něm bude hlasovat Evropský parlament, a to na svém plenárním zasedání, to znamená všichni europoslanci, a ještě jednou o něm bude rozhodovat Rada. Takže v téhle chvíli je to materiál, který ještě není schválen a je před schválením. A já za Českou republiku mohu říci, že je tam právě pozitivní to, že povinné relokace, aby nám někdo řekl nějaké číslo migrantů, které musíme přijmout, tento migrační pakt neobsahuje. A tak je otázka, jestli ten pakt vůbec projde. Je tam hrozný klid, je tam nějak hrozně moc mladých lidí. Za prvý, vy nemáte plán B, až ukrajinští uprchlíci odejdou, což se patrně jednou stane, protože asi každý doufá, že ta válka jednou z nějakého důvodu skončí. Jo. A my tady neřešíte to, v jaké částce se ta materiální nebo finanční pomoc bude muset odehrát, jakmile z té výjimky budeme vyňati. A ta materiální pomoc je jedna věc, ale ta finanční pomoc je tak vysoká, že si průměrný Čech v podstatě ani za rok nevydělá. Kolik bychom museli na každého toho nelegálního migranta přispět ročně těm členským státům. A taky se nebavíme o tom nouzovém rezervoáru, o tom nouzovém příkazu, kdyby za určitých okolností bychom mohli tyhle ty podmínky dostat příkazem. A opět jsme tady u toho, že jsme odevzdali část naší zahraniční a migrační politiky do zahraničí. Ani to krizové opatření, a na to jsme si jako Česká republika dávali pozor, jmenuje se to přímo krizové opatření, neobsahuje povinné relokace. To byla ta červená čára, za kterou jsme nebyli ochotni jít, a myslím si, že žádná vláda v České republice nepůjde. Myslím si, že na tomhle je vzácná shoda snad všech politických stran, které v Poslanecké sněmovně v současné době jsou. Ale ještě jednu poznámku k tomu. No ano, se to tak Evropa ve chvíli, když máme nějakou závažnou migrační vlnu na jihu, když Itálie, Španělsko a státy na jihu čelí tomu, že se skutečně k ním dostávají tisíce a tisíce a tisíce lidí denně, tak my jako zbytek Evropy, tak je v našem zájmu, aby se tihle lidé pokud možno ve veškerém tom řízení, v té hraniční proceduře, aby skutečně v tom státu zůstávali. To je v našem zájmu. My chceme, aby v tom státu zůstávali. A je celkem logické, že v rámci té evropské solidarity my těmhle státům nějakým způsobem musíme pomoct. A je taky logické, že ten stát si může vybrat ty pomoci. Pokud my mu nabídneme nějakou materiálně technickou pomoc a ten stát o ní nestojí, tak my
nikomu nemůžeme vnucovat pomoc, o kterou nestojí. Ale v téhle chvíli máme zkušenosti, že ty státy o naše odborníky, o naše policisty, zajímavý, o pracovníky, no, kteří tam pomáhají právě s tou logistikou, prostě a jednoduše stojí. A jaký je plán B? No tak za prvé, ono se teď ukazuje, a to je možná další téma k diskuzi, že z těch 400 tisíc Ukrajinců, kteří jsou na území České republiky po začátku války na Ukrajině, minimálně 200 tisíc tady bude chtít trvale zůstat. Oh. Bude tady chtít trvale zůstat, už teď to říkají. A já se ptám, jestli ve chvíli, kdy jsme v závažné demografické krizi, když náš průmysl schání pracovníky všude možně, vím, že tady máte na Českolipsku zkušenost s mongolskými pracovníky, máte tady zkušenost s indickými pracovníky, tak já se ptám, jestli lidé z kulturně blízkého prostředí, což Ukrajina určitě je, nejsou naopak pro budoucnost České republiky výhodnější. A pokud se bavíme o tom, že i generace lidí, kterým je teď nějakých 45, má dostávat svoje důchody, no tak prostě potřebujeme naopak, aby našemu průmyslu a v těch profesích, kde Češi mnohokrát ani pracovat nechtějí, prostě byl schopen pomoci. Takže já říkám, že no, i když válka na Ukrajině skončí, a to říkám zcela na rovinu, tak rozhodně to nebude tak, že 400 tisíc lidí se na tu Ukrajinu taky zpátky vrátí. Spousta jich tady bude chtít zůstat a ti lidé to říkají teď. S každým dnem, co se prodlužuje válka na Ukrajině, bude více a více lidí, kteří tady chtějí zůstat. A jsou jako to lidé, jejich děti tady chodí makat, do školy, budou mluvit česky, budou chodit na české školy a budou zvyklí i na náš kulturní život. Takže já ani nemám pocit, že ten nápor té ukrajinské migrace by i po konci té války odpadnul takovým způsobem, aby 400 tisíc lidí z naší země zmizelo. No, to je dobrý point. No. Tohle je takový zdravý přístup k tomu, že to bude mít i do budoucna dopad. Dobrý, tak přerušíme tady tu ilegální migraci, protože tady ta relokace je, ale dobrý, můžeme v pohodě. Co týče Ukrajinců, pokud tady zůstane 200 tisíc lidí, tak to nemusí být úplně nejlepší zpráva. Za prvé, tady zůstanou někteří, kteří budou ekonomicky aktivní. Ukrajina bude potřebovat v podstatě přebudovat zemi, protože je evidentně podle všech mediálních zpráv jako rozbombardována. A těch 200 tisíc lidí tam bude chybět. A za druhé, ti Ukrajinci jsou samozřejmě nejvýhodnější pro firmy, protože jsou kolikrát ochotní dělat za daleko nižší mzdy, což reálně může ohrozit některá pracovní místa při tom přebytku cizinců, když už pak jakých bude jsme více. Děkujeme za informaci. A může to ohrozit naše mzdy celkově, to znamená, že to uškodí oběma stranám, nemyslíte si? Tak zaprvé určitě se dostáváme do situace, a to je potřeba si přiznat, na trhu práce kdy strašně zájmy moc konkrétních Ukrajinců, kteří tady budou chtít zůstat, protože tady prostě započali svůj životní příběh, jsou to lidé, kteří tady mají rodiny, mají práce, děti tady chodí do školy, tak určitě se dostaneme do sporu i s Ukrajinou a určitě ten náš pohled na tu realitu nebude úplně stejný. To máte jednoznačně pravdu. Ukrajina samozřejmě lidi bude chtít zpátky a určitě my musíme vytvořit takové podmínky potom, až skončí takzvaná dočasná ochrana, když ti lidé tady mají nárok na ochranu, tak my musíme vytvořit takové podmínky a na tom se pracuje, to je takzvaný Lex Ukrajina 8, jak to bude vypadat potom, až ta dočasná ochrana skončí. Až skončí, tak ne každý, a to je potřeba říci, ne každý z těch lidí bude mít nárok v České republice zůstat. Ten člověk bude muset krom jiného prokazovat, že není odkázaný na český sociální systém, že se tady o sebe umí postarat. Ten člověk bude muset dokázat, že má práci a budou tam dávány poměrně přísné podmínky na to, aby ve chvíli, jako kdy se on rozhodne, je to jeho osobní rozhodnutí Češi, v jeho životě, který v jeho životním příběhu, které my asi z nějaké vládní centrální úrovně prostě nejsme schopni ovlivnit. Ale pokud tady bude chtít zůstat, tak bude muset splnit celou řadu podmínek. A tamhle slyším poznámky, takhle vy to asi neslyšíte v celém sále, berou nám práci. No, mimochodem, nezaměstnanost jako taková je v téhle chvíli v České republice v rámci Evropské unie rekordně nízká. A ti Ukrajinci mnohokrát zastávají profese, kde se prostě dlouhodobě nedařilo českým zaměstnavatelům žádné zaměstnance sehnat. A ano, máte pravdu, oni mnohokrát pracují v téhle situaci, v které jsou utekli před válkou, schovávají
vzdělávají se tady před válkou, mají své děti, tak mnohokrát opravdu pracují za nižší výdělek. Ale pokud ti lidé tady zůstanou, budou chtít zůstat a určitě tady nezůstanou a nebudou moci zůstat všichni, to bychom prostě nezvládli. No tak v té chvíli samozřejmě už budou tady pod nějakým legálním titulem pobytovým, který bude dán zákonem a v té chvíli mají samozřejmě nárok i na stejné odměňování. Ale dívat se na to, že nám berou práci ve chvíli, když jsme v demografické krizi, všechna čísla ukazují, že v té generaci 70. let, kam mimochodem já patřím, těch Husákových dětí, takže na nás najednou jakoby už nebude mít kdo pracovat, abychom měli vůbec nějaké důchody v té době, no tak v té chvíli naopak 200 tisíc lidí, kteří tady budou ochotni zůstat, pracovat a rozšíří naší populaci, je jednoznačnou výhodou i do budoucna pro naši ekonomiku. A když už jsme u těch čísel, tak 16,3 miliardy korun bylo vyplaceno nějakým způsobem Ukrajincům na jejich sociální podporu, sociální dávky a podobně. A tím, že 122 tisíc z nich v současné době pracuje, tak jenom na odvodech, které dají do systému, už v téhle chvíli odvedli do systému veřejných rozpočtů cirka 18 miliard korun. Já jenom Já bych chtěl, abychom měli tohle ekonomické porovnání a nepodléhali jsme bludům, ale podléhali jsme jednoznačným číslům a faktům, protože ta hovoří celkem jasně. Přijdeme to dost nereální, to číslo. Zdravím svoje spoluobčany a pana ministra. Mohla byste prosím počkat, až budete mít mikrofon, teď ho má pán, moc krát děkuju. Já vám ho potom půjčím. Takže ještě jednou, zdravím svoje spoluobčany, zdravím pana ministra. Dobrý večer, jmenuji se Eduard Orsák, bydlím v České Lípě 37 let a mám pár dotazů na pana ministra. Prosím vás, když jste likvidovali valorizaci důchodu, proč jste nezapomněli na sebe? Proč celá vláda si přidala, jo, a nám, paní MPA, nebo jak se to jmenuje, ten antisociální případ, doporučuje svetry? Není někde něco zhnilého ve státě dánském? Tak to už je hrozně dlouho, ne, tohle. Tak. Za prvé, a tady se neshodneme v jedné věci, já bych rád odpověděl, děkuju. Tady se neshodneme v jedné věci. Valorizace důchodů se nezastavila. Valorizace důchodů se zpomalila. Je to pořád relevantní. A poprvé v loňském roce dosáhla výše průměrného důchodu v České republice 50% průměrné mzdy. To znamená, že důchodci i v té době, která byla nepříjemná, inflace, zdražovalo se, tak na valorizaci důchodu třeba na rozdíl od jiných vrstev obyvatel, jako jsou třeba mladí lidé, rodiče s dětmi, měli ten inflační nárůst kompenzovaný v podstatě ze všech skupin nejlépe. Ano. A není pravda, že vláda něco někomu ukradla. Vláda neukradla nikomu ani korunu, nikomu se z důchodů, z penzí nevzalo, ty penze nadále rostou, pouze se tempo valorizace zpomalo a já vám řeknu úplně jednoduše proč. Protože je potřeba, aby jsme tady, pokud chceme udržet systém, který tady máme, to znamená bezplatné školství, abychom tady měli funkční zdravotnictví, abychom tady v tom státě byli schopni žít a bylichom schopni tady žít i za 20 let, tak je potřeba nastavit udržitelný systém. A ten systém je udržitelný, když se valorizace zpomalí. A ano, teď se dostaneme k těm platům, já se vám nevyhnu. Já osobně mám názor, že platy by měly být zmraženy a hlavně si myslím, že politici by neměli svých platech rozhodovat sami. To znamená, že by... Tak já si myslím, že ty platy jako takové a jejich zmražení je určitě na místě. To je věc, kterou já osobně souhlasím a dlouhodobě jsem to říkal. A také si myslím, že by neměli politici o svých platech rozhodovat sami. To znamená, že jejich plat by měl být navázán na výkon ekonomiky. Pokud ekonomika roste, mají stoupat platy, pokud ekonomika klesá, mají klesat platy. A v tomhle já se s vámi shodnu. Ale říkat tady a poukazovat na to, že čeští politici v téhle chvíli jsou
jsou těmi, kteří nějakým způsobem okrádali důchodce tím, že jim něco vzali, nevzali. Důchodcům se nevzalo. Pane, tady pořád řešíme valorizaci důchodů. My jsme tam jako řešili i jiný otázky. Ne, já se ptám není vás, jestli ta penze klesla, jestli penze důchod klesl. Není to originál, kterou v Čechách můžeme řešit, jo. Jeden takový dotaz. Nemám rád, když mi skáče někdo do řeči. Mikrofon mám teďka já. Omluvil se za to, že sedím, protože v momentě, když jsem šel do důchodu, tak jsem onkologicky onemocněl a jsem zesláblej. Já vůbec, takže, mě to nevadí. Takže já se omlouvám těm, kteří mi skáčou do řeči, jo. Až dostanete mikrofon, říkejte si, co chcete. Teďka mluvím já, prosím. Tak děkuju, takže to jsem ještě říct jednou. Taky. Takže ještě jednou. Děkuji za vaši odpověď, pane ministře, ale ta odpověď nebyla zrovna vhodná, protože v momentě, kdy vy jste si zvyšovali platy, celá ta vaše garnitura, ten slepenec, jo, tak jste nás podrazili. Jo? Mně nejde o těch pár stovek, ale jsou na tom lidi, kteří jsou hůř. Já mám to štěstí, že jsem na chvilku vycestoval z České republiky, a že mám jak český důchod, minimální, tak mám německý koalice? Důchod. Jo, takže jsem v pohodě. Ale jsou lidi, kteří pracovali celý život a mají důchody 15 tisíc. Kurva, to je k smíchu, ne? To je k smíchu. Když si tady pekarka a podobné individua přidávají 25 tisíc, 30 tisíc, opravdu je to velice smutné. A teďka končíme o penězích, jo? Teďka další věc. Proč jako tenhle sleperec vůbec vznikl? Vy jste neměli žádný program. Vy jste měli dva programy. První je Babiš a druhý je Rusko. Vy nemáte argumenty. To není pravda. Jo? Dva měsíce vy jste tam nastoupili jenom, abyste zlikvidovali toho Babiše. Jestli to splnili, mě, tak tebe zdruha. Nemám rád Babiše. Kurva, řekl jsem, že mluvím já, že mám mikrofon. Pane, já bych vás poprosil, abych pána slyšel, i když má mikrofon, tak bych potřeboval, aby ostatní se mě teďka na nic neptali. Počkejte si prosím na mikrofon, moc děkuju. Děkuju taky, pane. Takže, kde jsem skončil? Na ministerstvo. Tak já asi na tuhle část, jestli můžu reagovat, co ano. Vy jste říkal, no tak jsme přeci v zastupitelské demokracii, kde máme poměrný systém a ten hold není takový, aby to bylo jako v Británii nebo ve Spojených státech, kde se střídají dvě strany pravidelně. Naštěstí. Ten náš systém je jiný a pokud se podíváte na naše vládnutí od 90. let, tak vždycky vyžadoval nějakou koalici. I když se podíváte na tu minulou vládu, byla to koalice hnutí ANO, sociální demokracie a vlastně i KSČM, která je pilně podporovala celou dobu v poslanecké sněmovně při všech důležitých hlasováních, která se tam konala. Byla to prostě koaliční vláda, v současné době máme koaliční vládu a pokud říkáte, že je to jenom antibabiš a jenom Rusko, vůbec ne. Je to, aby tady byly udržitelné veřejné finance i pro budoucnost? Je to, abychom třeba jako první vláda se pustili právě i do toho, co je nepříjemné a o čem tady diskutujeme? To je změna systému důchodů, aby i generace, kterým je teď 40, 50, ty důchody vůbec ještě měly. Přeci se nemůžeme teď dívat jenom na sebe. Musíme se dívat do budoucnosti, musíme se dívat na to, že je tady řada mladých lidí a ten systém musí být udržitelný po letech. A pokud nám vyčítáte, že tahle vláda má jasnou zahraničně politickou orientaci, že tahle vláda, já to tady říkám úplně upřímně, takhle se vám dívám do očí, že si myslím, že je dobře, že jsme v Evropské unii, že je dobře, že jsme v Severoatlantické alianci a že tahle vláda se nebojí označit Rusko jako agresora, tak já si myslím, že to je jedna z těch věcí. A to říká, jedna z těch věcí, tak tohle je ta správná cesta. Ano.
za kterou se rozhodně nebudu stydět a omlouvat. A tahle vláda přišla do těžké doby, určitě neudělala všechny věci správně, to já ani netvrdím, proto tady jsem, abych slyšel, co vy si o tom myslíte, ale že jsme přišli do situace, kdy pár set kilometrů od nás byla válka, kdy tady byla obrovitánská energetická krize a tahle vláda dokázala, že jsme schopní se obejít po nějaké době i bez ruského plynu, byť všichni ti, kteří strašili tím, do konce roku tady zmrzneme a podobně, tak tihle všichni tady byli, zvládli jsme to. A teď se najednou ukazuje, teď v posledních týdnech, že ta inflace výrazným způsobem klesá, ceny energie jdou dolů. Jenom je zvláštní, že ve chvíli, když šli nahoru i ta inflace, tak za to mohla vláda. A když to jde náhodou dolů, tak za to už vláda nemůže. Ale já beru, ta vláda je jenom jedním faktorem, který tady je. Ale rozhodně máme program. Máme program dostat naší zemi tam, kam patří. To znamená mezi vyspělé země, které v Evropě mají své místo. Děkuju za odpověď. Nečekal jsem... Ještě jednou děkuju za odpověď, nečekal jsem tolik upřímnosti, pane ministře, a řeknu vám jednu věc, jo, ten váš signalista, to je, já nevím, z Brna vždycky chodili rozumní lidi, teďka tam máme Fiala, Válek, Nerudová, to je nějaký odpad z Brna, jak říkají Brňáci, to není odpad, to je obyčejný apfel, ty vole. Ale to chci říct, že vy jste opravdu šli do toho slepence jenom, abyste porazili Babiše. Nebudu dělat v Brnu, nebudu to dělat dneska. Tak to, že těch pět stran opravdu nechtělo, aby tady Babiš vládnul, je pravda, všech těch pět stran to před volbama úplně jasně říkalo, ale to, že jsme sami napsali naše programové prohlášení, které prostě dodržujeme a za kterým si stojíme a který chceme vysvětlovat a odpovídám na něj, to určitě jo, a to, že tady nevládne Andrej Babiš, no tak jo, já si myslím, že je to dobře a každý si může myslet svoje. No jasně. Tak a asi to budu muset dokončit, aby se dostali... Děkuju. Chci jenom říct, měl jsem kamaráda v dětství, jmenoval se Mirek Topolánek. Do svých 18 let Míra. To byl slušný kluk, protože jeho táta byl 68-tník, vyražený z pozice náměstka jedné velké fabriky na Vsetíně. Mira byl vychovávaný takový trošku vojenským drillem v době, kdy my jsme chodili šukat, kouřit a další věci, tak Mirek byl takový Mirek Dušín. Co se z něho stalo díky panu Dalíkovi, co se s ním stalo díky politice, nebudu komentovat, měl jsem ho rád jako kamaráda, ale to, co ODS předvedla, já mám tady v České Lípě spoustu kamarádů, kteří byli v ODS, spoustu známých, jo, který byli slušní lidi, ale to, co z toho udělal ten Brňák, to je, není partaj. To je opravdu smůla. Dneska vám řeknu, že považuji za nejinteligentnější politiky, který nemají šanci se do vlády dostat, což je Josef Skála, Kateřina Konečná, Ježišmarja, Konečná je Zuzana Majerová, kde se to podložíme. Pan docent Ševčík. Jo? A tohle jsou politici, kteří to s Českou republikou myslej dobře. Jo? A jestli je to komunista, nebo je to bývalý ODSák, který dostal rozum, tak jim můžu jenom fandit. Takže ať je trikolora, zdar. Hele, a já bych chtěl se jenom ještě vymezit proti dvěma věcem, na tohle vám začnu tímhle, co jste říkal, ale jak to, že někdo nemá šanci se někam dostat? Ach jo.
Dostat se přeci může každý, kdo kandiduje a vy ho zvolíte. To je krása parlamentní demokracie, to je krása toho, že můžeme jednou za 4 roky volit. Volte si, koho chcete, koho uznáte za vhodný. Ten člověk, ano, pokud vyhraje volby a v těch volbách uspěje, a to je na tomhle státě úplně taky úžasný. Vy nás můžete za 2 roky chápete poslat to někam nebo volit znovu. Stejně tak si můžete zvolit paní Konečnou a paní Konečná, snad, ne, pokud že? Vy budete chtít a bude to chtít většina tohoto národa, se může stát premiérkou. Neříkejte, že někdo nemá šanci se někam dostat. Jsou tady prostě, jsou tady volby. A ještě bych se chtěl vymezit vůči jedné věci. Víte, můžete si myslet o panu premiérovi Fialovi cokoliv. Můžete si myslet o panu Válkovi cokoliv. Můžete si o paní Nerudový a takhle mluvit o dámě, myslet cokoliv. Ale někoho nazývat, že je odpad, to fakt ne. Já to souhlasím. Ne, férový. Pojďme porovnávat lidi podle jejich schopností. Je v pořádku. Tak, tady má pan mikrofon. Je tam raketa lidí, ta by the way. V Karviné to bylo hlasitější. Prosím, máte slovo. Dobrně. Pane ministře, já jsem tak nějak zaregistroval, že objíždíte Sudety. Já bych se rád místním představil, já jsem čistokrevnej Sudeťák. Zůstali jsme tady díky tomu, že poslední týden války nám partizáni sežrali krávu, čímž se děda stal odbojářem a zůstal tady. Jo? V současné době bydlím v Říši v Zitavě a teď bych vám chtěl říct takový dvě věci. Jednak máte průběžný důchodový systém, stejně jako v Německu, a to předpokládá, že se rozděluje to, co se vybere. Tedy důchody můžou jak stoupat, tak klesat. To by bylo asi tak všechno. Tohle z tu argumentaci jsem zatím nikdy neslyšel, ale možná může být. Potom druhá věc, do vstupu do Unie jsem se zabýval takovou věcí, kdy jsme dávali dohromady ty dvě rodiny, tedy tu rodinu, která bydlí v tom baráku a tu rodinu, která byla z toho domu odstěhovaná. Když se dostali dohromady, tak v podstatě ta debata probíhala asi takhle. Jak rozpadá zvuk? Nějakým způsobem bydlím v baráku, o který jste přišli, vidím to jako příkoří, nemělo by se to už nikdy opakovat. Druhá strana na to řekla, na tohle čekám 50 let, 60 let, podle toho, kdy lepší? To proběhlo. Ne, pořád jenom praská, ale, u nich. Tady je to ale, jo, nejsem rasista, ale. Tady je to ale, kdy bylo řečený, víš, já jsem přišel o domov, já jsem přišel o všechny sociální vazby, o všechny majetek, o všechno, ale zůstali jsme ušetřeni 40 let budování komunismu. Takže ono to vlastně dobře dopadlo. Jo, dáš si pivo, šňáps, víno, pak se strašně ožraví a já je vezu domů. Tak, no. A otázka je, proč tahle argumentace vlastně z vládní strany nikdy nezazněla, proč se nekomunikuje s tou druhou stranou, abyste měli 3 miliony kamarádů místo 3 milionů zarytých nepřátel. To je vůbec v podstatě všechno. Jo, tak to je určitě zajímavý příběh. Já nechci, aby to asi bylo vnímáno, že objíždíme jenom Sudety, ale vůbec je fakt, že spousta těch měst, a ono to tak trošku odpovídá, kde jsme úplně úspěšní nebyli, v tom regionu je, jenom chci říct, nebyl to záměr nějaké sudecké tour, tak bych to určitě nechtěl, aby bylo i vnímáno. A já vám odpovím docela jednoduše. Já jsem tu historii studoval a myslím si, že pokud máme 40 let marxistické historiografie, která ty dějiny podávala jenom jednosměrně a o nějakých věcech se 40 let nediskutovalo, tak prostě ty generace, kterých se to aktuálně nejvíc týkalo a které nějakým způsobem byly postiženy na obou dvou stranách, už jsou teď pryč. A myslím si, že když já jsem v kontaktu s mladými lidmi a bavím se s nimi, obávám, a ti mladí lidé žijí v Sudetech anebo žijí jinde, takže že vůbec takhle nevnímají. A myslím si, že takové to české
velmi negativní pohlížení na Německo je právě už pryč i s tím, jak se vyměnily generace. Já už jsem na několika těch debatách říkal, moje rodina, děda, 4 roky v koncentráku za nacistů v Sachsenhausenu, jenom kvůli tomu, že byl v 18 letech student a zatkli ho po Opletalově pohřbu, takže bych žádný sentiment mít neměl. Na druhou stranu je potřeba si říct, že ošklivé a hodně ošklivé věci se dělaly na obou dvou stranách. A myslím si, že ta generace, ta mladá generace teď už je tohodle schopná a ta debata prostě probíhá. OK. Jak já nesouhlasím s tím, že by se úplně vyměnily ty generace. Přijde mi, že pořád... Dobrý večer, Roman Mále, Česká Lípa. Pane ministře, abych měl na vás 2 dotazy. Jaký je váš názor na eventuální přijetí eura? A druhý dotaz, jestli vaše ministerstvo, respektive vláda, nepřipravuje zpřísnění nebo nějakou větší evidenci zbraní v souvislosti s těmi nešťastnými události na Filozofické fakultě. Děkuji. Děkuju za 2 dotazy. Na ten první dotaz bude odpověď krátká. Já si osobně myslím, i po konzultaci s odborníky, že euro by pro Českou republiku v současné situaci, když třeba automotiv teďko jako takový v podstatě už účtuje v euru, jede v euru už v téhle době, jediné, co nedělá v euru, je vyplácení českých pracovníků, protože ty samozřejmě platí v korunách, tak já si myslím, že euro jako takové by prostě pro naši ekonomiku výhodné bylo. A my... No... My to říkáme jako, a tohle je, a tady zase slyším, my chceme českou korunu, ano, a to je přeci ta krása, že každý z nás má právo volit, a to i na té vládní úrovni. Tady se neshodneme ani na té vládní úrovni a samozřejmě ne na celém politickém spektru. A je přeci dobré, když každá strana nebo hnutí na politické scéně je ochotno a připraveno ten svůj názor říct jasně. Já jsem to tady udělal a s tím my předstoupíme před voliče, pokud s námi souhlasí, může to být důvod, proč nás volit, pokud nesouhlasí, důvod, aby nás nevolili. A to je přeci normální. To je ta politická soutěž, kterou jsme tady chtěli, aby nebyl jeden oficiální názor, za který musí stát všichni, a když za ním stát nebudou, tak ho budou vyhazovat z práce. Takže já vám za starosty říkám, ano, my jsme proto, aby ta debata se otevřela, proto jsme rádi, že jsme se na vládní úrovni dohodli, ale že po 20 jako letech, co jsme členy Evropské unie, se poprvé udělá podrobné zhodnocení našich zákonů, ústavy, legislativy, jestli je nějaký problém, kdyby se euro přijímalo. Zadali jsme poradnímu orgánu NERVu, aby vypracoval podrobnou analýzu výhod a nevýhod toho, kdyby se euro přijalo. A vůbec to, že se otevřela ta diskuze, vůbec to, že se o tom tady bavíme, já považuji za skvělou věc. Co se týká té druhé otázky, my od 1.1.2026 budeme mít kompletně nový registr zbraní. Centrální registr zbraní, který se přepracovává. Kdo z vás je trochu znalý v IT, tak ví, že je to obrovsky složitá věc, protože tenhle nový registr bude vázaný i na zdravotní registry. A to je asi ta největší výhoda, která tam bude. Já vám uvedu jeden konkrétní příklad. Když půjdete jako majitel zbrojního oprávnění ke svému praktickému lékaři, tak on, když si rozklikne vaší evidenci zdravotnickou ve svém počítači, tak kromě toho, že tam bude mít vaše data, jméno, pojišťovnu, tak se mu tam i rozsvítí, že jste držitelem zbrojního oprávnění. A on v té chvíli bude k vám po všech stránkách vašeho zdravotního stavu přistupovat jako člověku, který prostě vlastní a demo má právo vlastnit zbraň. Další věc, která tam bude, takzvaná povinná červená dlaždice pro obchodníky se zbraněmi a střelivem, kteří budou přímo hlásit podezřele velké nákupy zbraní anebo střeliva, aby ty orgány, které se tím zabývají, dostaly tu informaci rychle, a policie České republiky bude mít možnost na základě informace od orgánů veřejné moci, a v určitém případě to třeba může být i ředitel školy, může to být děkan, může to být rektor vysoké školy, může to být ředitel nemocnice a podobně, pokud dostane závažnou informaci, že daný člověk prostě se dostal třeba do nějaké psychické nepohody, psychických problémů, projevuje nějaké znaky změněné psychické kondice,
tak policie bude mít možnost preventivně ty zbraně zadržet, přičemž ale to bude soudně přezkoumatelné rozhodnutí, aby tady nebyla v tomhle státě nějaká policejní šikana jako taková. Takže to zpřísnění toho registru tady bude a je to správně. A hlavně, co je důležité, bude tam ta provazba. Praktický lékař uvidí, jestli ten člověk má nějakou psychiatrickou diagnózu, s kterou se léčí mimo jeho praxi praktického lékaře. Policisté budou mít lepší analytiku a budou moci vidět, že někdo během půl roku prostě nakoupil 7 zbraní a rozsvítí se jim to tam velmi výrazně u nich. Takže na tomhle se pracuje a ta zbraňová legislativa už se zpřísnila teď a s krátkou novelou přicházíme a dohodli jsme se zase všech poslaneckých všechny strany v poslanecké sněmovny od SPD až po ODS, prostě všichni, že k určitému zpřísnění už dojde od 1.7. tohoto roku. OK. Tohle vypadá jako dobrý systém. Otázka, jak ten systém bude v reálu fungovat. V reálu. To zjistíme prostě za 2 roky. Ne? Dobrý den, pane ministře. Já jsem se dneska přišel zeptat na hejtmana Libereckého kraje, Martina Půtu. Určitě ho budete znát. Jo, on sedí tady, kdybyste se chtěl pak zeptat i jeho, tak můžete. Dobrý den, pane hejtmane. Já jsem si připravil, protože pan hejtman je momentálně trestně stíhaný. Údajně vzal úplatek 800 tisíc za rekonstrukci kostela svaté Máří Magdaleny. Ty králo. Realizoval to s firmou Metrostav, která tento rok přistoupila na dohodu o vině a trestu. A v dokumentech zajištěných ve firmě Metrostav je zřejmé, že k úplatkům došlo. Podle odposlechů policie, které byly zveřejněny, ale byly nezákonné, taky se zjistilo, že k odposlechům došlo. Těch korupčních kauz vaše strana už má hrozně moc. Pan hejtman čelí momentálně dvoum. První je tento za kostel a ta druhá je ve společnosti GEPO, což je něco s energetikou. Já bych se chtěl zeptat, kde je nějaká odpovědnost, co budete dělat s tou korupcí ve vaší straně? Máte spoustu, dozimetry jenom další kauza, která se provalila. Je to jenom vrchol ledovce a myslím si, že ta korupce ve vaší straně je obrovská a měl byste s ní něco dělat jako předseda. No, to je otázka. Tak a tady jsem slyšel jeden úplně nejdůležitější dovětek od pána. Hned vám odpovím konkrétně na vaši otázku, kdybych chtěl pan hejtman, tak samozřejmě může mluvit sám za sebe, ale já tady na jeden dovětek jako ministr vnitra. No tak jako ministr vnitra, tak se zastavme u toho dozimetru, o kterým tady slyším dozimetr zleva, zprava, tady na mě někdo vykřikuje. Prosím vás, víte, v jaké době došlo k realizaci, to znamená k zatýkání a dokonce vazebnímu zadržení bývalého politika STANu, kterého jsme vyloučili. A je jeden, a mimochodem v celém tom slavném dozimetru je jeden trestně stíhaný člověk, který má něco společného se STANem. Jeden, já když se podívám na kauzy Stoka, když se podívám na pardubický magistrát, tak tam, kdybych aritmeticky počítal, tak z těch jiných partají je tam víc věcí. Máme jednoho, kterého jsme hned vyloučili, jeden člověk, který se objevil ve spisu okamžitě, aniž by byl z čehokoliv obviněn, tak se vzdal ministerské funkce, ukažte mi jinou partaj, která to tady udělala, kdy v téhle zemi, nikdy žádná. A k té realizaci toho slavního dozimetru došlo v době, když já jsem byl ministrem vnitra. Já už jsem půl roku seděl na ministerstvu vnitra. A co je lepším důkazem toho, že ta policie pracuje padni komu padni, než to, že právě v době, kdy se zatýkalo v rámci dozimetru, už jsem tím ministrem vnitra byl, nikdy jsem nečet žádný spis, žádným způsobem jsem nikdy do ničeho nevstoupil a já jsem jednoznačně pro, ať v téhle zemi, ve všech kauzách, ať se týkají Martina Půty, ať se týkají dozimetru, rozhodují soudy, protože to je demokratická země, kde rozhodují soudy a ten soud buď řekne, že člověk je vinen, anebo člověk je nevinen. A mimochodem, když se bavíme o Martinovi Půtovi, tak on je trestně stíhán od roku 2014, přátelé. Nikdo nebyl schopen tu kauzu dotáhnout a jednou už byl prvoinstančně osvobozen. Bylo tam odvolání a jede se dál. Mezitím mu občané Libereckého kraje dali několikrát důvěru, že se vždycky stal hejtmanem a vždycky drtivě vyhrával krajské volby a myslím si, že pro tenhle ten kraj udělal maximum. U té druhé kauzy, o které jste mluvil, tak pan hejtman kroutí hlavou, že nic takového neexistuje, neslyšel, možná máte nějaké
nějaké informace, o kterých ani on sám neví. Takže Martin Půta je trestně stíhaným od roku 2014. Asi si na to chudák už musel zvyknout a já doufám, že ten soud velmi brzo rozhodne a prokáže jeho nevinu. A pan hejtman si vzal mikrofon a já si myslím, že mluvit o někom, když tady je v sále, takže on má sám hlasivky a jazyk. Tak tady panu kolegovi to napsal ten lísteček někdo špatně, protože to GEPO je ta stejná kauza mimochodem. Asi bude z té politické strany, co organizuje ten bývalý policista, tak odhadu. Za mě to je jednoduchý. Já jsem trestně stíhán 9 let, v tom spisu ani u toho soudu nikdy nezazněly žádné důkazy, ale to je velice jednoduché, vždycky, když dojdou politické argumenty, tak se někdo z politické konkurence ozve tady s tou kauzou. Myslím, že to je vlastně stejné jako v případě toho pána, co tady byl před 2 týdny a mluvil tady o mě taky a nemluvil o své kauze, o Čapím hnízdu, kde mimochodem se taky ukázalo, že policie poslala k soudu kauzu, ve které nebyly žádné důkazy. OK. Jako, hele, hájit se může, ale ať se rozhodnou, až se tam rozhodnou soudy, jo. Dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se Josef Čuban a prosím vás pěkně, já jsem tady se skupiny Kroky pro demokracii, Česká Lípa, fungujeme 4 roky okay. A snažíme se velmi podporovat demokracii. Vás se chci, pane ministře, zeptat, jaký kroky uděláte proti populistům, ale mám ještě jednu k tomu věc. Prosím vás pěkně, tady se pořád hlásejí důchodci a na okraj vám řeknu, že já mám 15 000 důchodů a když Babiš dával 5 000 každému důchodci, tak těch 5 000 jsem poslal na demokracii různým skupinám a tak chci pokračovat, protože jsem si všiml zvláštní věci. Jedinci dokážou přetvářet myšlení lidí ve velkým. Mám na mysli třeba Orbána, mám na mysli třeba Putina, Erdogan. Tam se to ještě projevilo v krvi. A ještě řeknu tady těm občanům zvláštní věc, ať si říkají, co chtějí, tak Putin už si dneska znamená, který čeští občané prostě jsou výhradně a silně proti. Podává zatýkače do jiných států na svý odpůrce. A když Ukrajina, prosím vás, prohraje, jo, tak se budeme všichni divit. A chci vám ještě naposledy říct, prosím vás, demokracie je vzdělání. Ano. A ty, co řvou, tak se nechtějí vzdělávat a je to jejich smůla. A pane Rakušane, budu volit vás. A volil jsem a budu volit Trajer. Vždycky. Trajer. Ten závěr byl možná moc jako tendenční, ale... Tak já děkuju a s tím vzděláním já s váma souhlasím absolutně a myslím si, že to je jediná dlouhodobá investice, do které se můžeme nějakým způsobem dostat z těch problémů, v kterých jsme. To znamená, aby mladí lidé... Kromě toho, že se budou biflovat a kromě toho, že naše školství bude vypadat tak, jak já vždycky říkám, já z něj původně pocházím, že paní učitelka přijde s fólí, kterou už představovala našim rodičům a bude jim vyprávět Lumírovce a Májovce, tak to je určitě důležitý, ale myslím si, že ještě o něco důležitější je, aby mladí lidé uměli pracovat s informacemi, aby byli schopni je hodnotit, aby nepodléhali dezinformacím, aby byli schopni v té chvíli sami si vytvářet nějaký svůj názor a postoje. A to si myslím, že jsou věci, které prostě důležité jsou. A jak proti populistům? Populisti mají jednu výhodu. Vždycky řeknou, a často to tady slyšíme, není to pravda, není to pravda. Jeden výkřik. A potom slyšíme, a Ukrajinci jsou takový a takový. Ale už ti populisté úplně nemají tendenci pod to dávat nějaké argumenty a něco vysvětlovat. Pokud člověk nechce být populistou a chce být politikem, který třeba udělá chybu, to určitě udělá každý demokratický politik, ale nějakým způsobem chce dosáhnout nějaké hodnoty, tak mu většinou nestačí jedna věta. Ty věci musí vysvětlovat. A víte, co pomáhá? Třeba tohle. To znamená nebát se lidí.
To znamená, že se musíme bavit a jestli ta vláda něco zanedbala ty dva roky, tak to bylo, že se s lidmi bavila málo. A pokud se bavila s lidmi, tak se bavila jenom s lidmi, kteří tleskají. Já jsem ochoten se bavit i s lidmi, kteří mi netleskají, a proto tady jsem. Jiná cesta, než se bavit, vysvětlovat a vzdělávat mladí lidi, prostě neexistuje. Nejenom mladí. Hezký dobrý večer, Česká Lípo, dobrý večer, obviněný ministře vnitra Víte Rakušane. Jmenuji se Pavel Zítko a jsem kandidát na prezidenta republiky 2023. Tak ale, hele, já vás poprosím, nechme domluvit, prosím, každého s jeho dotazem. Nechme domluvit každého, děkuju. Je vidět, že jste si dovez slušný publikum, takže teď se aspoň ukázalo... Ne, víte, na našich debatách to takhle nechodí, sem chodí lidé, kteří sem přijít chtějí. Možná na jiných debatách to vypadá jinak. Sem jste přišel vy, anebo ti ostatní, kteří chtějí. Dobře, tak pojďme, ať to nezdržujeme k otázce. Strašný. Koho tady zastupujete? Zastupujete stát, Česká republika, nebo veřejnou korporaci Česká republika? Já tady především zastupuji, a teď to bude chvilku ješitné a vytahovačné, zastupuji ze všech kandidátů v parlamentních volbách v roce 2021 v České republice největší počet voličů, protože jsem na preferenční hlasy v roce 2021 ze všech kandidátů v parlamentních volbách vyhrál. Tedy zastupuji občany České republiky, kteří mi dali svoji důvěru, dělám to s maximální odpovědností a radostí. Rakušan byl první. Neodpověděl jste na moji otázku. Váží. Proto jí položíte stát, Česká republika nebo veřejnou korporaci Česká republika. Vůbec jsem se neptal na vaše preference. Zastupuji stát, Česká republika. Jak mi vysvětlíte, že podle dokumentu Unidroid z 13. ledna 1993 je tady právo, které je korporátní, které je firemní, a jak vysvětlíte, že Česká republika má mezinárodní obchodní číslo DANC jako firma? Já vaši otázce úplně nerozumím, takže ani nevím, jestli vám to vysvětlím. Chtěl bych říct, že máme tady od roku 1993 Ústavu České republiky a já si myslím, že na to, v jakém spěchu a rychlosti naši otcové ústavy, ať už po pádu minulého režimu, tak při vzniku České republiky tu ústavu formulovali, tak to vlastně zvládli docela dobře a já si myslím, že ústava je celkem pevná a tvoří základ naší státnosti, tedy státu Česká republika. Odvoláváte se na ústavu. Podle listiny základních práv a svobod se v článku 42 stále i v této listině uvádí občan České a Slovenské federativní republiky. Jak to vysvětlujete? V současné době máme ústavu České republiky a máme jasně definováno, co je české občanství. Mimochodem ministerstvo vnitra podle právě tohoto ústavního pořádku a zákonu uděluje občanství České republiky v souladu se zákonem těm, kteří ho mají dostat. Nevadí vám, že na občanských průkazech je padělek státního znaku a že už od roku 2006 zmizela jako státní znak, je to v reportáži vaší České televize Marka Wollnera, autor státního znaku České republiky se sám vyjádřil, že i na bankovkách a mincích je padělek státního znaku, stejně jako na budovách parlamentu, senátu, ministerstev, soudů, jsou pouze padělané symboly státního znaku. Jak tohle vysvětlujete? Nevím, jak tohle vysvětluju. Opravdu nevím, že máme padělaný státní znak. Pokud mě pošlete svůj právní názor, tak určitě kompetentní úředníci ministerstva vnitra vám k tomu dají sofistikovanou odpověď. Ještě jednu poznámku. Vy jste říkal mojí České televize. Ne, ta je naše, ta je nás všech. My jsme koncesionáři.
Česká televize používá pojem dezinformace a úmyslně lže ve svých pořadech a vy jste buď prokázal v Sokolově buď nekompetentnost a to, že vůbec nic nevíte, anebo jste úmyslně lhal panu Rudolfu Vávrovi, pokud se vám kladl otázky na signální inteligenci a na psychologické operace, kde jste říkal, že nevíte o těchto technikách, které jsou třeba v práci tajných služeb veřejně známé. Já opravdu s vám tady můžu odpřísáhnout, já na rozdíl od vás evidentně všechno nevím. A nestydím se za to, evidentně všechno nevím. Pořádku. A opravdu nevím o tom, že by v České republice někdo prováděl signální operace. Prosím vás, já vám můžu garantovat, že skupina strategické komunikace ministerstva vnitra KRIT neprovádí signální operace. Děkuju. Dobře, svojí odpovědí jste, já mám ještě rychlý dotazy, které navazují na to, co pan obviněný ministr Rakušan říkal. Zabrousíme malinko do historie do roku 1992, kdy jste říkal o vzniku České republiky. Bylo v roce 1992 vypsáno referendum podle zákona 327/1991 o rozdělení Československa, že jediným zákonným a ústavním způsobem je referendum lidu. Bylo vypsáno ano nebo ne? V té chvíli, já vzpomínám rok 1992-14, mi bylo v té době, takže já jsem... A studujete nějaký prameny nebo... Jo, prameny vím a vím, že referendum nebylo, ano, a vím, že moji rodiče byli smutní z toho, že stát, v kterém se narodili, Československo neexistuje. Chápu, že tady ten sentiment byl, ale ten stát evidentně v současné době neexistuje. Naštěstí, existuje Česká republika, Slovenská republika, naštěstí. Máme se vzájemně rádi a já jenom doufám, že v České republice se ten demokratický grunt a základ povede udržet lépe, než je to teď na Slovensku. Docházelo po tomto rozdělení státu Československo, docházelo k tunelování majetku, vyvádění aktiv, likvidace potravinové soběstačnosti. To všechno bylo v následku porušení zákona 327, který byl aktem velezrady a vlastizrady. A tenhle ten skutek nelze právně obhájit, protože v době, kdy byl přijat zákon 542 v roce 1992 v tehdejším federálním shromáždění, jsme neměli prezidenta. Václav Havel abdikoval, neměli jsme ani někoho, kdo by mohl vykonávat pravomoce prezidenta. Pravda, je potřeba se podívat do dějepisu a zjistit, že tímto způsobem nebylo možno rozdělit Československo. Aktuálně, týká se to i vás, je vyváděno a tuhle informaci vypustil pan Reichl 1 bilion korun českých do zahraničních korporací a Česká republika je pouze firmou. Já jenom, jak vy jste mluvil o tom, že sem přišli lidé, tak i ti lidé se chtěli přijít zeptat. Já jsem jenom tady chtěl mít krátkou glosu, že jsem vlastně úplně nepochopil, jestli jste v těch minulých volbách kandidoval na prezidenta České nebo Československé republiky. A to je jedno, ale teď... Já už bych dal... Kandidoval jsem na korporátní pozici českého prezidenta, no, děkuju za abych řekl pravdu o covidu do médií. Kámo. Média mě odstínili na seznamech ministerstva vnitra jsem ani nebyl veden jako kandidát a jsem rád, že Úřad pro ochranu hospodářské soutěže vydal rozhodnutí, že pan Rakušan je obviněným v této kauze druhé instance. A potvrdil rozhodnutí pokutu 300 tisíc pro ministerstvo vnitra za to, že vybralo firmu Hewlett Packard bez výběrového řízení. Víte, a porušilo tím zákon. Víte, že ti lidé sem přišli se ptát. Děkuju. Tak. Tak děkuju, já jsem rád, že se dostane na ostatní, ono je, koukám, 55 minut za námi, tak prosím. Čas lidem z lípy. Dobrý den. Fakt je to štve. Já nevidím, pane ministře. Tady, dobrý den. Dobrý den.
chtěl bych tady pozdravit pana Parazítka. Nevím teda, co dělá v České Lípě, protože Lipák není. A chtěl bych ho požádat, aby se sebral a táhnul do Karlsruhe, jo? A nebo do prdele, to je úplně jedno. Moje otázka je jednoduchá, navazuje tady na tyhle ty dementy. Omlouvám se za hrubý výraz. Bohužel asi to bude diagnóza. A chtěl jsem se zeptat, pokud máte tým, jakože máte, jestli by nebylo záhodno se připravit na tyhle ty dezinformátory a takovéhle lidi a vlastně nezvyšovat jim ten dosah a neodpovídat takovýhlemu plepsu. Dávky mám prosím pěkně 3, jo, dám si pak příště 4, jo. Děkuju, ale já bych si rád pohovořil tady s panem ministrem, děkuji. A jestli by nebylo záhodno jim nezvyšovat ten dosah a rovnou je posílat někam tam, kam patřej. Jo. Já chápu, že to vedete bez cenzury. Myslím, že to je špatně. Chápu to, je myslím, to OK, je ale tohle jsou lidi, kteří si na vás udělají jenom PR se sami a budou všude říkat, jak to nadali tady panu ministrovi. No je, tak já s tímhle, ale... Já s tímhle počítám a počítám i s tím, že mě ti lidi budou křičet do toho, co říkám a že mě nenechají odpovědět, s tím vším no. Počítám a to všechno k těmhle debatám patří. Když prostě pokud chceme opravdu udržet to, že na ty debaty může přijít kdokoliv, tak je to bez výjimky, já nebudu nikdy stavět nikoho ke dveřím a říkat, kdo sem smí a kdo nesmí. A já si naopak myslím, že když člověk slyší věci o signálním ovlivňování a podobně, tak si prostě věřím tomu, že si lidé udělají ten svůj názor sami a naopak je dobře, že lidé v té zemi si dělají názor sami. To je prostě v pořádku. Myslím si, že i ti lidé, kteří sem přišli v sále a úplně mě nemilují, tak už tady ten názor si udělali. V pořádku. Tak. Dobrý den, Martin Švanda. Chtěl bych se zeptat. Pardon. Tady? Vleva? Tady? Za kameru? Super. Za kameru. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jaký máte názor vlastně na skupinu pomatených lidí, kteří si říkají Čechoslováci. A další věc, chtěl jsem se pana Zítka zeptat, jestli neví, že v místnosti je slušnost, sundá si čepici. Ježiš, kámo. Tak já si myslím, že pan Zítko by k tomu měl určitě dlouhou odpověď. Já bych radši dal příležitost tady dalším na dotazy. Ano. A co se týká Čechoslováků, no tak pokud má někdo sentiment po něčem, co zcela objektivně právně neexistuje, já mu to brát nebudu, pokud ovšem odmítá ukazovat občanský průkaz České republiky, mě tak mně se prostě líbí přístup policistů, kteří zcela klidně s těmi lidmi mluví a celkem jasně jim dávají najevo, co si o nich v té chvíli myslí, ale prostě jsme občané České republiky, Česká republika existuje a musíme ctít její zákony, pravidla, která platí pro všechny, i pro ty, kteří si ve volných chvílích říkají Čechoslováci. Libor Malý, dobrý den, pane Rakušané. Tak já pro Benzelstvo, já jsem taky ten Čechoslovák. A myslím si, že se tady řeší důsledky celou dobu a neřeší se příčiny. Samozřejmě něco tady bylo už řečeno, ale já začnu tou zahraniční politikou. Na Ukrajině... A já mám tady video v angličtině, se kreslily hákové kříže, kreslil to pravý sektor, batalion Azov prováděl vraždy i 2. května 2014. Vy potlačujete podle paragrafu 400, popíráte podle paragrafu 400 trestního zákoníku 42009 sbírky genocidu občanů na Donbasu, kde jich zemřelo od roku 2014 15 000. Vy byste měl být všichni, vláda, západní vlády i prezident Petr Pavel obviněni z tohoto popírání. A vy budete obviněn. A já chci říct, proč si tohleto můžete dovolit, popírat tuhle genocidu? No, protože jak vy jste dneska už taky sám řekl, vy jste orgán veřejné moci, vláda. A když jsme tu měli právní stát, tak to byl orgán státní moci cca do roku 96. V tu dobu ještě možná politici respektovali ústavu a zákony. Vy jste si udělali orgán veřejné moci a děláte si tady, co chcete, proto jste i Havířově odpověděl, když se vás zeptalo, jsme korporace nebo stát, vy jste říkal, já si myslím, že jsme stát.
Vy moc dobře víte, co jsme, protože i premiér Slovenska řekl, že jsme, nebo že Slovensko je akciová společnost a má 5,5 milionu akcionárů pro mainstreamová média. Takže my nejsme právní stát, máme orgán veřejné moci, orgán ne, státní to... moci. Neexistuje zákon, který by předal pravomoci orgánu veřejné moci. Máme tu tady od té doby ilegální vlády, ilegálního prezidenta a jsou trestně zodpovědní za popírání genocidy. Jsou trestně zodpovědní a jste i vy a budete obviněn a zatčen. Já vám to slibuju. A spousta lidí, já ještě řeknu, když se smějete těm Čechoslovákům, tak listina základních práv a svobod, kde ten článek 42 občanů ČSFR má výjimečné postavení v naší legislativě. A jenom chci říct, ta otázka přijde. Tady jsou rozsudky jménem Republiky nejvyššího správního soudu, který... Pojďme k té otázce, prosím. Který řekl... Tady je spousta lidí, kteří se chtějí ptát. No, jako... Který se opírá o listinu základních práv a svobod, takže ji legitimizuje. Takže nepřímo uznává i článek 400 občanů ČSFR. Už teď. Ta otázka je, nebo respektive můj závěr je to, že jako orgán veřejné moci jste nelegitimní, spáchal jste vlastizradu a velestradu vůči zemi ČSFR a věřte tomu, že spousta lidí v armádě i kriminalistů je naštvaných a budete zatčeni za vlastizradu. A kým? A já udělám pro to všechno. Tady je spousta lidí, která vám se tleská, protože spousta lidí, tady jsou STBáci převlečený za bisku. A víte, můžu to komentovat. A víte, kdo mluví jako STBák? Vy mluvíte jako STBák. Vy tady vyhrožujete lidem, že budeme zatýkat, že budeme zavírat, ještě řekněte, že budeme věšet a že budeme popravovat. To je ten styl a svět, který vy byste chtěli. Tenhle svět já nechci. Já chci svět, kde lidi budou vyhrávat v demokratických volbách nebo prohrávat v demokratických volbách. To je svět, který chci já. Vy chcete odsuzovat, vy chcete lidový soudy a podobně. Já tenhle svět nechci. Tady je nejvyšší správní soud. Nezákonnost ČTčky. My se nestřetáváme v tom, jaký chceme svět. Já chci svět, kde agresor Putin bude označen jako agresor a kde budou normální soudy a ne lidový soudy. Tak Carlson všechno ukázal. Ano. Proč nerespektujete nejvyšší správní soud? Když byla... Tak, já bych byl rád, abychom se dostali k další otázce. Děkuju. Tady prosím se hlásí paní. No, ano. No! Tak, já jenom podotknu, pan Malý se asi ve škole neučil, co je to tázací věta. A rovnou píchnu do dalšího vosího hnízda. Zeptám se, kolik lidí tady patří do generace X, neboli Husákových dětí? No, asi. Ruce nahoru, v pořádku. Dobře, a ještě se zeptám, kolik z vás tak poškozuje ta valorizace důchodu? No, OK. No, dobře, čekal jsem víc, ale... Přesně tak. Chci poukázat na to, že já chápu, že máte nárok na nějaký důchod. A vůbec vám ho neodpírám, ale my, já generace Z, tak budeme generace, která na vás bude vydělávat. A my chceme taky nějaký ten důchod. Já jsem aktuálně smířený s tím. Já jsem aktuálně v situaci, kdy jsem smířený s tím, že žádný důchod mi nebudu, takže si musím vystačit sám se sebou. A ne, nemám vystudovaný žádný humanitní vědy, nic takového, jsem mechanik, serizováč, takže řemeslo. Tak, a teďka teda poukaz na vás trošku. Na té škále odpůrců, podpůrců vlády, tak jsem spíš podpůrce, mám hromadu výtek k vám. V pořádku. Přesně tak. Ale... Já tady fakt nervózní, koukám. Řekni tu otázku.
Jedna věc. Mě strašně vadí to, jak vláda nekomunikuje. Ano. Hromada věcí, tak děláte z nějakého dobrýho důvodu, ale nevysvětlujete to dostatečně voličům. Ano. A právě z toho potom vzniká takovýhle rozepře nebo ve společnosti a tak dále. Využívá to opozice, pan Babiš, tak má strašně oblíbený slovní spojení asociální vláda. A ano. Já mu musím dát zapravdu, že jako asociální vláda působíte. Ale ne, kvůli činům, ale kvůli tomu, jak své kroky nezdůvodňujete. Chtěl bych tímhle tím apelovat na vás a zároveň prostřednictvím vás i na vládu nějak víc komunikovat. Nemám žádnou otázku, jenom výtku a kritiku. A kritiku taky. Dobrý. Tak i tak, no... Dobrá práce, Mety. Pan úplně neříkal dopředu, že bude mít tu otázku tady. Ta otázka byla slibovaná, ale nechci to tady pískat. No, věc, kterou prostě vám musím dát v mnoha ohledech za pravdu. Ta komunikace fakt dobrá nebyla. A možná to je nějaký důvod té sebekritiky, s kterou já jsem do veřejného prostoru přišel, která třeba popudila i nejenom opoziční politiky, ale způsobila nějakou vlnu i na té vládní úrovni. Já to uznávám, šli jsme do toho třeba trochu čelem, byly tam věci, které tu pozornost budily a na to navázaly i mimochodem ty debaty bez cenzury, abychom si ty věci byli schopni říkat. A pokud tohle vzbudilo i na vládě nějakou diskuzi o tom, jak líp komunikovat, jak přiblížit debatu lidem, pokud motivují další politiky, aby kamkoliv, jakkoliv jezdili a hledali svoje vlastní metody, jak komunikovat a ty věci vysvětlovat, tak je to jedině dobře. To vlastně bylo účelem toho celého, co jsme dělali, protože já jsem schopný vidět naše chyby a určitě pokud mluvíte o komunikaci a vysvětlování těch věcí, tak to jedna z těch chyb je. Máme necelý 2 roky, nechceme, aby to dopadlo špatně, což je legitimní, nějakým způsobem se tady budeme politicky střetávat a chceme, aby v téhle zemi nedošlo k nějaký, a řeknu to na rovinu, urbanizaci, to prostě by byla země, kde bych nechtěl, aby moje 3 děti žily a dělám proto teďka maximum, jestli je to dost, málo, jestli bude potřeba přidat a budou to dělat další, já budu jedině rád, ale už jenom to, že tady stojím, to, že tady mluvím a to, že si nechám mnohokrát i nadávat, tak to je prostě cesta, jakým způsobem ukázat, že se bavit chceme. A znovu říkám, já jsem si fakt mohl vybrat a jít debatovat do kafe Louvre na Národní a pozvat si tam 20 lidí, který mě budou tleskat. Ale touhle cestou jít nechcem a chci mít právě cestou toho, aby si každý mohl říct, co chce. A jenom občas je fakt, že vysvětlit těžký, náročný věci není úplně jednoduchý, třeba o důchodové reformě valorizace, ale vy jste tady předved i svým krátkým sociologickým průzkumem, že vlastně takový docela jednoduchý cesty jsou, takže díky. Ještě jedna věc. Ta komunikace, kterou vy předvádíte, tak je superová. Nehledě na to, jestli jsem odpůrce, podpůrce, jestli vás k smrti nenávidím, nikdo vám nemůže upřít to, že takhle by měla vypadat komunikace úplně každý vlády. Ale v moment, kdy to dělá jenom jeden koaliční partner, tak to špatně. Nemá takový vliv, jako kdyby něco takového dělali i ostatní. Jo. Pan Fiala třeba tak jezdí, ale nikde to není vidět. Nikde to není streamovaný, nikde prostě žádná propagace. Jo? A to je ta největší chyba, podle mě. A já souhlasím s tím, že dávat vědět to musíme. Zase se chci zastat vlády v tom, že všichni ministři samozřejmě jezdí do těch regionů. Při každém ministerském výjezdu se zastavujeme, máme debaty s lidma. Jenom se třeba o tom trochu málo ví. Teď budeme mít výjezdní zasedání, pokud se nepletu, Martine, do Libereckého kraje zrovna. Už jsme byli v několika dalších krajích a vždycky ty ministři se rozjedou po celém tom kraji, každý se věnuje své agendě. Máme tam i setkávání s lidma. Takže já nechci říct, že ta vláda prostě nemluví, ale hledat cesty, aby se o tom
vědělo, aby to vzbudilo nějakou pozornost a zájem. Jo, potom se říká občas, jestli je to lacený marketing, není to lacený marketing. No bohužel v téhle době, když samozřejmě ta opozice dělá ukrutně dobrý marketing, no tak je potřeba tomu nějaký marketingový obal taky dát, aby se o tom mluvilo a vidělo. A to streamování, jasně, sem se vejde kolik, 160 lidí a je dobrý, aby tyhle debaty a co si lidi myslej, prostě měli možnost vidět ty lidi, kteří neměli čas přijít, anebo kteří jsou vodinač z téhle země. To je celkem jednoduchá metoda. A to, že vychází, že se ten sál naplní a že se na to lidi dívají, zaplať pánbu za to. Yes. Tak. Pojďme k Holubová někomu. Holubová Blanka. Dobrý den. Večer. Chtěla jsem se zeptat, jak přemýšlíte o tom, že byste rozšířili třeba školství, protože si myslím, že teď je velký problém, co se týká přijímáček na středních škol, že je spousta ukrajinských studentů, kteří jsou, nechci říct, upřednostňováni. A tohle se fakt ale, děje? Jestli přemýšlíte o tom, že by se ty třídy jakoby rozšířily, aby každý měl právo na to vzdělání, děje jak to, naši čeští studenti, tak i ukrajinští. A aby nebylo, co já vím, že se říká, že oni mají přednost. Okay. Ale tak to ono tak úplně není, jako že by měli přednost a automaticky, že by se kvůli nim někdo nedostával a podobně, ale tak jako věc, kapacita školství, středních škol a podobně, už se tady dívám záludně na pana hejtmana, protože samozřejmě střední školy jsou zřizovány kraji, ale je potřeba určitě se bavit o tom, že ta demografie jako taková mnohokrát už nestačí, školní kapacity nestačí a to je i velká vládní diskuze, kterou prostě vedem, no. Ty peníze do školství jít musí to být opravdovou prioritou a ten systém je bohužel teďka nastavený tak, že každoročně dáváme do toho školství miliardy navíc, ale není to úplně vidět na tom, jakým způsobem se ty školní kapacity jako takový rozšiřujou. My se snažíme o to v těch lokalitách, kde je to potřeba, třeba v těch přípražských regionech, kam se přistěhovalo 250 tisíc lidí během posledních 5 let, přicházet i s programy, které budou navyšovat ty školské kapacity jako takové. Ale že to běh na dlouhou tratě, že nám v tom musí pomoct kraje, že nám to musí pomoct obce, že nám v tom musí pomoct ten lokál, to je určitě na místě, ale má to další návaznosti, už nechci otravovat detailem, ale kraje i obce nás oslovují s tím, aby tady bylo nové rozpočtové určení daní, takové zaklínadlo, aby prostě dostávali úplně zjednodušeně řečeno, a teďka zkusím tu jednoduchost, ke které mě vyzýval pan kolega, aby obce, města, kraje dostávali peníze podle toho, kolik mají žáků ve školách, kolik mají sociálních lůžek, kolik mají kilometrů silnic v tom daném kraji a podle toho jim ten stát peníze dával. Já za starosty říkám, že my fakt jsme příznivcem toho, aby do těch regionů těch peněz šlo co nejvíc, aby ty regiony byly soběstační, aby jim to nikdo nediktoval z centra. To je systém, který teďka je, že třeba počet nepedagogických pracovníků, to znamená, kolik uklízeček, kuchařek, školníků, kde bude, tak v podstatě určuje ministerský úředník. Je úplně špatný. Tohle se musí systémově přenastavit a potom věřím tomu, že i kraje zvládnou s těma penězma hospodařit efektivně. Jestli pan hejtman, mám pocit, že mě chtěl, pan hejtman nemá mikrofon, doplnit. Já teda možná ke kapacitě střední škol, nebude to znít možná úplně přívětivě, ale já teda jsem zastánce názoru, že ne každé dítě má studovat gymnázium a že je prostě potřeba udělat a udržet to rozvrstvení. My se snažíme navyšovat kapacitu gymnázia jediného v Liberci, budeme stavět novou přístavbu, jinak vychází statisticky krutá pravda, že na gymply se v některých částech kraje, třeba na Novoborsku, dostane prakticky každé dítě, které se tam přihlásí, takže je potřeba udržet v tomhletom směru i nějakou kvalitu a když se o tom bavíte třeba s řediteli gymnázií, tak ty vám řeknou, že si úplně nepřejí, aby každé dítě, které jehož rodiče se domnívají, že má studovat gymnázium, tak na ten gympl nastoupilo. Takže první poznámka a druhá poznámka, pokud máte nějaký konkrétní případ, kde se nějaké české dítě nedostalo kvůli ukrajinskému středoškolákovi, tak to můžeme probrat spolu. Já o žádném takovém případu za poslední 2 roky nevím. Yes.
Jinak souhlasím a opravím se, gymnázia jsou v pořádku, ale nemá se tam hlásit každý dítě. Dobrý den, pane Rakušané, jmenuji Medelský Martin, já jsem synek prominentního komunisty v České Lípě a vím, co jsou komunisti a estébáci z vlastní zkušenosti záč. Zeptám se, proč ještě nemáme lustrační zákon? My ho pořád nemáme? A druhou otázku bych se chtěl zeptat, jakou účast máme na jednotkách Frontex, proto abychom chránili hranice Evropské unie. Máme stejnou účast jako všichni. Děkuju za obě dvě otázky. Lustrační zákon tahle vláda má v programovém prohlášení. Lustrační zákon leží ve sněmovně. On už tady platil, že jo? A ten lustrační zákon leží ve sněmovně a já upřímně řeknu, aniž bych teďka jmenoval, jsou politici, kteří se znovu platnosti lustračního zákona ve chvíli, kdyby i ministři, premiéři a podobně museli předkládat lustrační osvědčení, tak se ho bojí. A teď se objevují dvě výhrady proti tomu. Jedna je taková, že je tam jako jistá lhostejnost určitých lidí a říkají, a není už to dávno, a není už to překonaná věc, a není už to něco, že se vracíme k něčemu, co už tady jako platilo, a neměli už bychom teďka zapomenout na ty doby, které tady byly a jít dál. Není to třeba kvůli Babišovi, já si myslím, že neměli. A ten lustrační zákon jako takovej tahle vláda ještě Pavlovi, v tom zbývajícím období prostě protlačit musí. Já vás upozorňuji, že z toho bude velká show, bude z toho velká komedie, stejně jako byla korespondenční volba několik dnů dlouhého řečení a nocování v poslanecké sněmovně, tak možná kvůli osobní zaujatosti jistých politiků to bude ještě náročnější a ještě delší. Ale my jsme se zavázali v programovém prohlášení lustrační zákon mít. Já jako ministr vnitra jsem ho nechal přepracovat tak, aby fungoval. Já jako ministr vnitra jsem ho předložil do sněmovny a já jako ministr vnitra budu tlačit na to, aby lustrační zákon ještě v tomhle volebním období byl znovu schválen. Okay. Ale já vím, že to zastavuju stream, jo, ale tohle to je důležitý. Lustrační zákon tak de facto zakazuje lidem, kteří byli součástí STB a tak dále, být v nějakých veřejných funkcích. Takže to by asi nějak se docela brutálně jakoby zamíchalo českou politikou, jo. Tohle. Jako hodně. A otázka Frontexu, ten Frontex jako takový, hlavně se Česká republika podílíme na tom, že fungujeme nebo připravujeme novou koncepci, ten Frontex Piráti by měl výrazně posílit. No. A ten Frontex by měl mít až nějakých mezi 10 a 15 tisíc příslušníků, což v současné době bohužel není. A my jako Česká republika jsme připraveni podle potřeby a podle těch parametrů, které se jednotlivým zemím stanoví, tam dát maximální počet. A zároveň jako Česká republika jsme připraveni dávat naše policisty do těch individuálních misí. Byli jsme v Severní Makedonii, jsme na srbsko-maďarské hranici, jednali jsme ještě s jedním státem, teď radši nechci asi něco prozradit dopředu, to už se mi na jedné debatě povedlo mít ne úplně šťastný výrok, ale o tom, že ty mise českých policistů by měly pokračovat a v tom Frontexu maximum, který nám z těch 15 tisíc bude přisknuto. Otázka, jak to tam bude. Protože možná ještě jedna obecná poznámka k tomu, vidím, že se další hlásí, ale to je, když se tady bavíme o tom migračním paktu, tak jedna obecnější poznámka. Vnější hranice. A ochrana vnější hranice, to je přeci základ, co tady je. Tady všichni populisti křičej, Rakušan někde něco podepsal. No za prvý se nic nepodepisuje, to chci říct. Za druhý to ještě ani nebylo schváleno. Za třetí v určitý fázi jsme s něčím nebyli spokojení a v rámci... Pavel nebyl u STB, byl u komunistů. Já jsem řekl u STB, jo, tak to se omlouvám. Dobrý. Vyslanců jsme se zdrželi. Ta finální verze bude hlasovaná v Evropském parlamentu. Budou o tom rozhodovat úplně všichni poslanci ze všech zemí. Uvidíme, jak to dopadne. Ale co je v něm dobrý? A co je v něm dobrý, a já to říkám nahlas, v tom migračním paktu, o kterým všichni píšou a považují ho za nějaký šílený zlo, tak dobrý je v něm to, že se tam líp chrání vnější hranice.
že se tam poprvé používá takzvaný no entry systém, který říká, že ten, kdo přijde na vnější hranici, tak není považován po dobu 12 týdnů za toho, kdo vstoupil na území Evropské unie, má automaticky nárok na azyl. To znamená, že my tímhle migračním paktem, to, co všichni říkají, vracejte je zpátky, jak vykřikují. Ano, tak ne takhle, jak oni si představují, abychom někoho topili, to úplně souznění s evropskou kulturní tradicí není a na to bychom asi neměli přistoupit, ale to, že se má zrychlit návratová politika do země původu, to je právě základem toho migračního paktu. A souvisí s tím i reforma Frontexu, to znamená fyzické posílení těch bariér a policejních složek na vnější hranici. Frontex je velmi zásadní, akorát hrozně... Schengen v současné době, a to je ale to je dobrá poznámka, já jenom tlumočím na hlas, chudák, tamhle paní čeká s mikrofonem, omlouvám se, hned to bude. Schengen v současné době je ve stavu, který opravdu nikomu příliš sympatický není. Je spousta hraničních kontrol uvnitř, ale abychom nemuseli ukazovat pas na cestě do Tater, tak právě potřebujeme, aby se dobře chránila vnější hranice. To je jediná možná cesta. Yep. Dobrý večer, pane. Tady jsem, pane ministře. Já vás vidím, jenom tady ukazuju, že paní už se strašně dlouho hlásí. Jo, děkuju. Já jenom krátkou připomínku reaguju tam na toho mladého, který říkal, že vlastně ty mladí vydělávají na nás důchodce, na všechny důchodce. A já to často slyším od vás, ministru, a od poslanců, že to utvrzujete. Tak já bych chtěla jenom říct, že my jsme pracovali na naše rodiče. Já jsem pracovala i přes důchod a měli byste jim tohle říkat. Takhle to vždycky bylo a bude to. Takže plno důchodců je dočenejch a ještě říkáte, jaký mají velký důchody. Někdo má podle toho, co dělal, ale někdo teda nemá. Tak to mě mrzí a myslím, že se ty lidi ke mně přidají. A ještě bych se chtěla zeptat, co plánujete dál s Českou poštou. Zrušila se Česká pošta, ale od nového roku. Někde se zrušili, někde zůstali. Od nového roku na všechny pošty na vesnicích nechodí žádný tisk, časopisy. Takže ty lidi, kteří bydlí na vesnici, musí někoho prosit, aby jim dojel, jsou tam i starý lidi, tak bych prosila, co zamýšlíte s Českou poštou. No. Děkuju. Dvě poznámky, ta první, ale já bych to takhle říkat nechtěl, pokud to tak ode mě vyznělo, tak se vám osobně omlouvám. Já si opravdu nemyslím, já mám rodiče v důchodovém věku samozřejmě a tátovi bude 77, má mě 76 a celý život taky pracovali a samozřejmě, že já nemám v sobě žádnou vnitřní výhradu v tom, že teď pracuju a oni dostávají důchod, protože si myslím, že lidi, kteří pracovali a kteří se zasloužili o to, že my tady nějak žijem, si samozřejmě ten důchod zaslouží. Já jsem ale jenom tu poznámku chápal malinko jinak. Já jsem ji chápal tak, že ten systém přitom, když je ta demografická křivka neúprostná a pokud se podíváte, kolik je důchodců teď, kolik důchodců bude v roce 35, kolik jich bude po roce 40, tak aby ten systém byl udržitelný, abychom právě mohli zařídit to, že mladí lidé budou stále přispívat svým rodičům, mně v té době už, pokud se bavíme o nějakým roce 2040 a plus, no tak v tom případě ten systém prostě v téhle chvíli musíme nastavit tak, aby byl dlouhodobě udržitelný. A to je celé, co já jsem říkal. To znamená, zpomalení valorizací není žádná pomsta, to není žádný truc, který bychom chtěli udělat a není to ani, že bychom si nevážili důchodců, ale je to proto, že si už dopředu vážíme i důchodců, kteří tady budou po roce 2040 a my chceme, aby oni každý měsíc svůj důchod dostávali, jakože to úplně jednoduché nebude. To je opravdu jenom poznámka, fakt to nemyslím, že bychom měli odstranit mezigenerační solidaritu. Já si naopak myslím, že mezigenerační solidarita i to, že se spolu jednoduše v rodinách staří s mladými baví a předávají si zkušenosti, tak by mizet neměla, protože ta ničím nahradit nejde. A co se týká České pošty, tak my jsme tady v České republice, po celé České republice, zrušili 300 poboček. Nikde se nezrušila pobočka, kde byla jenom jedna jediná pošta. To znamená, že se
povedlo udržet to regionální rozprostření České pošty. I když jsme 300 poboček zrušili, tak jsme zemí, která má nejvíc poštovních poboček na jednoho obyvatele v celé Evropské unii. Máme nejvíc pošt, mnoho pošt na západ od nás, na jih od nás, ale i na východ od nás bylo zrušeno nenávratně. My tu síť máme stále hustou. Já jsem se díval třeba, protože jsem v České Lípě logicky ty dotazy očekával a připravoval jsem se na debatu s vámi, tak jsem se díval na to, co se stalo po zrušení poboček s čekací dobou na poštách tady konkrétně v České Lípě. A tady si pamatuju číslo. Dřív před zrušením poboček se čekalo 4,28 sekundy v průměru na to, než jste se dostali na řadu. V současné době je to 4,34, přičemž se naopak zrychlila obslužnost u těch poboček jako takových. No a co s Českou poštou zamýšlíme dál? Česká pošta má začít poskytovat nové služby, a to především pro lidi, kteří bydlí na venkově. Jsou to služby, aby si o nejrůznější typy státních služeb, a může se to týkat třeba příspěvku na péči, na bydlení a podobně, mohli zažádat, vyplnit tu žádost a odevzdat i na České poště a nemuseli už jezdit někam do okresního města na okresní správu sociálního zabezpečení, na úřad práce a podobně. To znamená, Česká pošta jako dotyk státu i v těch regionech, kde prostě pobočky těch ostatních úřadů nejsou. To si myslím, že je obrovsky důležitá věc, která může být zajímavá. Za další se rozdělí, ta balíková služba se oddělí. Já nevím, jestli to vlastně víte, mnohokrát tady používáme balíkovna, ale balíkovna je Česká pošta. Tak ten systém balíkovny se oddělí od České pošty jako takové, bude fungovat jako státem vlastněná akciová společnost a poskytovat pokud možno moderní, rychlé logistické služby, doručováním balíků třeba na čas a podobně, který vy si objednáte, nově vedená část a ta klasická Česká pošta, logicky klasické poštovní služby, logicky klasické věci, na které jsou lidé zvyklí, dále jednáme třeba se zástupci bank o tom, aby lidé, i když budou mít účet u některé jiné banky, si na své malé poště mohli vyzvednout i cash, peníze v hotovosti právě na té České poště jako takové. To znamená centrum služeb, které lidem zjednoduší život a tak, aby nemuseli už jezdit za těmi určitými druhy služeb státu do těch větších sídel. To je to hlavní. Co se týká novin časopisů, tohle já ověřím, nejsem hlavní pošťák, jsem ministr vnitra, ale znovu říkám, ta koncepce má naopak lidem pomoct a ukázat, že pošta i v 21. století, kde každoročně výrazně klesá počet návštěv pošt v České republice, výrazně klesá. Já se fakt jenom zeptám a prosím, mě inspiroval pan kolega, můžu se jenom zeptat teďka upřímná odpověď. Kdo z vás za poslední měsíc byl fyzicky na poště? Včera, dneska jsem posílal balík jeden. Na poště, ano. A je mnoho lidí, kteří stále chodí na poštu třeba vybírat důchody. Ne. Je to legitimní, chodí si tam pro důchody, byť už se taky mohou posílat na účet, ale chápu, že někteří seniori je mít nechtějí a nic proti tomu nemám. Tahle služba zůstává a nikdo ji neruší. To se taky šířilo éterem, že tuhle službu rušíme. Ale na druhou stranu cena psaní každoročně obrovsky stoupá, loni, teďka nechci říct špatný číslo, ale myslím o nějakých 130% počet uživatelů datových schránek. Ve chvíli, když máte datovou schránku, tak už nechodíte pro doporučený cený dopis na poštu, ale chodí vám to do datové schránky. A pro mě to byl ten nejdůležitější důvod, který mě vždycky naštval, že jsem objevil papírek, že mě nezastihli. Přijel jsem v pátek po práci domů a rychle jsem běžel na poštu, jestli to stihnu před zavíračkou vystát nějakou frontu. To už teďka úplně odpadlo. A musíme si přiznat, že prostě v té digitalizaci jako takový bude stále klesat ten počet fyzických návštěv na poště a my té poště musíme dát nový smysl, nový význam, nový funkce, aby prostě přežila. Výborná odpověď. To jsem se zapsal, pak to zareaguju. Děkuji za slovo, pane ministře.
Jednak předem bych chtěla poděkovat i spoluobčanům, že jsme konečně přešli do takové věcné debaty. Ano. A já mám, vlastně není to úplný dotaz, ale samozřejmě také si všímám vlády a tak dál. A myslím si, že to, co se povedlo, nezlobte se na mě, ale to, co se povedlo za dva roky ustát ty krize, které vznikly zvnějšku, ale i vlastně vláda ani si neudělala takový audit, co převzala, v jakém stavu, tak to by stálo tedy opravdu za poděkování. I když možná nebudete se mnou všichni, děkuji. Ne, perfektně. Ale to bych zase nechci vám tady mazat, to ne. A prosím vás ještě, co se týká té informovanosti a dezinformací. Tady byl určitě dobré doporučení lépe komunikovat. Já jsem se osobně zúčastnila několika předvolebních kampaní, a to ne vysloveně za nějakou stranu, ale prostě doporučovala jsem pohovorem s lidma, které jsem nikdy neznala, prostě oslovovali jsme lidi, povídali jsme si a nedoporučovali jsme jednu stranu, ale doporučovali jsme demokratické strany, které jsou dnes tedy shodou okolností v pěti koalici. A ti lidé opravdu byli velmi dezinformovaní, ale ne proto, že by ty informace nebyly všude dostupné, ale prostě chápu, měli své osobní životy, osobní starosti. A co ještě ale horší, stali se obětí dezinformací, ono se tomu takhle říká, ale to jsou prostě, já to nazvu postaru, lži. A teď jsme svědky úplně vášnivé vlny zvednutí nenávisti na vládu. Je to tak. A bohužel z té zkušenosti, já jsem dlouhá, já už skončím brzo, prostě z té zkušenosti vím, že některým lidem se to prostě vysvětlit nedá, protože nechtějí. A proto teda bych chtěla strašně moc všechny spoluobčany poprosit, buďme věcní, nechme ty emoce spadnout, ano. Nedejme na ty maily řetězový, co nám chodí, všímejme si činu. A teďkom přejdu k tomu konkrétnímu. Zaznamenala jsem spoustu plakátů samozřejmě, ale zaujalo mě, myslím, že to bylo i na Facebooku, plakát, který souhrně říkal, jak si můžeme zažádat o dotaci na naše bydlení. A teď tam bylo, pro seniory máme nárok asi 90 tisíc nebo 150 tisíc zateplení. Pak tam byla zelená úspora, na jednom plakátu to bylo. A pak tam bylo i další dotace, což se týká spíš mladých, oprav si dům po babičce. No to je úžasný. Já si myslím, a bylo to na plakátech venku. Takže to není ani dotaz, protože vy ve svém rezortu těžko můžete takovouhle... Dobře, už končím. Čili myslím si, že ta cesta, jak oslovit spoluobčany, který nic nečtou, nezajímají se, možná vylepit jim to na plakát, přímo činy a přímo ty konkrétní výstupy. Takže se omlouvám, jestli jsem vás některý naštvala a neptám se vlastně na nic. A já k tomuhle prostě jednu poznámku řeknu, tamhle vidím hlásící se, ještě čas máme. A zrovna tohle byla skutečně, a teď použiju to slovo, který irituje a říká se, jestli stát platí N-word. Kampaně. A tohle byla kampaň. Tohle byla kampaň, kterou jsme jako stát zaplatili a já si za tím stojím. Byla to kampaň, kterou jsme mimochodem pilotovali v Libereckém kraji a potom se rozšířila na celou republiku. Byla to kampaň, kde jsme na obyčejný vesnický výlepový plochy dávali základní informace. Nebyl tam žádnej, pardon, ksicht politika, nebyla tam žádná politická strana, nebylo tam žádný jméno, nebyl tam citovaný nikdo, byla tam fakta. Fakta, která lidem mohou přinést něco v té krizi, kdy ty informace nemají. A 37% lidí podle výzkumu, který tady máme, konzumuje nějaké zpravodajské informace z ověřených zdrojů. Ostatní se k ním třeba mnohdy nedostávají. A je potřeba kromě toho onlineu, kromě všech moderních cest hledat i tyhle jednoduché. A právě ta plakátovací kampaň, my v tom pokračujeme, funguje, byla často kritizována, že vyhazujeme peníze. Já si myslím, že ne. Tohle je ne jediná, ale je to součást strategické komunikace státu a stát má za úkol, je to jeden z jeho úkolů, lidem nejenom ty věci dělat, provádět, implementovat, ale i vysvětlovat a ukazovat, co dělá a jaké mají možnosti. A jsem rád, že tady mám důkaz toho, že plakátovací plochy někdo zaregistroval. Tak děkuju.
Akorát podle mě pořád ta prezentace. Dobrý večer, pane ministře, Petr Motejzík tady. Měl bych na vás jeden dotaz, který jsem chtěl teda adresovat paní ministryni obrany Janě Černochové, ale zeptám se takto. V kontextu aktuální americké politiky, jelikož se nemilosrdně blíží americké prezidentské volby, je Ukrajina značně ohrožena, a to z důvodu možného zastavení americké pomoci, myšleno armádní pomoci Ukrajině. Chtěl jsem se zeptat, zdali máte nějaké ponětí o jakémkoliv plánu, který je v rámci Evropy navrhován například, a zdali byste mohl říct, jestli máte třeba nějaké určité a věcné kroky pro vlastně setrvání obrany Ukrajiny. Děkuji vám. Zaprvé si musíme uvědomit, že ty dva roky jsou samozřejmě dlouhé a musíme si přiznat jako to, že uvidíme, nálady se mění, konec konců to cítíme i tady v sále. Zároveň je potřeba říct, že Česká republika a čeští občané, více jak 70% z nich nějakým způsobem v počátku té války Ukrajincům pomohlo, ať už finančně, materiálně, poskytnutím ubytování a bez toho, že se Češi ukázali jako skvělí lidé, kteří mají srdce, tak bychom ani ten nával přílivu Ukrajinců prostě tady nezvládli. Samozřejmě, že se ta nálada mění. A ta nálada se mění i na té politické scéně. Mění se i v Evropě. I v Evropě vidíme v různých státech, a nebudu teď jmenovat, že vyhrávají síly, které z mého pohledu, a je to můj Slovensko. Soud, prosím, na ten mám právo, proto tady mluvím, jsou populistické a které se staví k té pomoci vlažněji. Taky si musíme uvědomit, že my v tomhle geografickém prostoru, kdy to doslova máme pár set kilometrů od našich hranic, tu věc vnímáme intenzivněji. Vnímáme ji intenzivněji i s nějakou naší vlastní historickou zkušeností, s nějakou vlastní zkušeností s okupací a podobně. Prostě ji vnímáme intenzivněji. A pokud se bavíme na té evropské úrovni, tak státy, které jsou čím dál tím více na západ, tak vnímají nejrůznější typy svých vlastních krizí a tohle tak nevnímají. Takže pokud se ptáte na plán, tak plán a úkol číslo jedna je udržet to téma na evropské úrovni jako prioritu. A uvědomit si, že pokud nepomůžeme Ukrajině my v téhle době, tak se to otočí výhledově nejenom proti nám tady ve střední Evropě, my budeme první na řadě, ale otočí se to proti celé Evropě. Takže to téma akcentovat, mluvit o tom, otvírat, zařazovat na program, to my děláme jako Česká republika. A jestli jsem v něčem na tu vládu jako celek pyšný, ať je to pan premiér, ať je to pan prezident, pan minister zahraničních věcí, kterýkoliv člen vlády, tak to prostě děláme všichni. A je to určitě důležitá věc, která tady je. Další věc, samozřejmě bavit se. I, a to už je věc paní ministryně obrany, já tady nechci do nějakých detailů, ale o různých alternativách toho, jak to bude vypadat, pokud by se pomoc Spojených států amerických snížila, je na místě, ale první věc, kterou prostě musíme udělat my jako Evropa, je nepřestávat. To je první věc, kterou musíme udělat. Yes. Konečně věcné otázky. Dobrý den. Konečně. Pane Rokušane, jmenuji se Viktor Kabanov. Dobrý den. Taktéž mám kořeny v komunistické straně a zároveň Ruské federaci. A proto bych vám chtěl moc poděkovat za veškerou podporu Ukrajiny, kterou děláte. Přál bych se, aby byla teda ještě trošku větší. A na to navazuje jeden z mých dotazů, a to, proč komunistická strana není zakázaná v České republice. Protože komunisté páchali mnohdy dost podobné zločiny jako nacisté a nacistická strana je zde zakázaná. A proč tedy komunisté jsou stále legální? A zároveň bych se chtěl zeptat z trošku jiné strany, a to je, vy máte v programu, že chcete, aby na školství šlo 5% HDP. Tohle to se ještě nikomu nepovedlo. Nejblíž jsme byli někdy v roce 2021, něco málo přes 4%. A české školství je v opravdu špatném stavu, jako studentům můžu říct, ty osnovy jsou velmi zastaralé a proto bych chtěl vědět, jestli jste neuvažovali nad tím, že by bylo zrušeno státní školství a bylo by čistě soukromé. Děkuju. Ta první otázka, no... Čistě soukromý školství. Protože jsme prostě byli sametoví a na to si pamatuje tady zástupci o něco starší generace, než jsem já lépe. Mně bylo
Mně bylo 11. Já si to pamatuju jako kluk školou povinný a nebudu si hrát na odborníka na tu dobu, protože jsem jenom vnímal, že babička brečí dojetím, když vidí po 20 letech Dubčeka v televizi a že se dějou nějaké věci okolo mě, ale mám tu dětskou vzpomínku. A to, že ten přístup byl sametový, to, že jsme věřili v nějaké smíření té společnosti, to, že jsme věřili, a to si trochu jako přiznejme, že ta podpora pro komunisty bude v průběhu času nižší a nižší a málo kdo by si typoval v roce 1990, že poprvé v roce 2021 se komunisté nedostanou do parlamentu. Trochu jsme nějak věřili, že ten proces té společnosti bude asi rychlejší a nechtěli jsme být stejnými nedemokraty, jako byli oni, a něco zakazovat. Je to prostě tak a zpětně si myslím, že mnoho lidí, kteří tehdy formovali naši politiku a náš přístup, toho i zpětně lituje. Já jenom doufám, a je to zase moje přání a může tady být různý názor a pochopil jsem, že tady různý názor je, že ten stav, kdy se KSČM nedostala do poslanecké sněmovny, nemá v Senátu žádného zástupce, už je prostě definitivní a že odešli do historie. Ale samozřejmě chápu ten váš pohled, ale myslím si, že teď přicházet v roce 2024 s nějakým zákazem té strany, že to už je trochu mimo ten proud, v kterém teď se pohybujeme, a trochu si troufám říct, že jsou tady i jinačí nebezpečné tendence v naší společnosti, které jsou možná svojí silou a aktivitou teď pro tu demokracii jako takovou možná ještě větším ohrožením, který tady je. Ne, vůbec ne. Já si myslím, že to jsou lidé, kteří popírají samotný základ toho, že je tady demokracie. Jsou to lidé, kteří popírají, že žádná nová, nebo kteří říkají, že je tady nová totalita, žádná nová totalita tady není. Prostě lidi, kteří zneužívají pojmy totalita, kteří zneužívají pojmy toho, že tady máme nějakou cenzuru, proto provokativně bez cenzury. Proto tady v téhle chvíli si myslím, že těch rizik je více. A co se týká našeho školství, já si nemyslím, že je cestou mít jenom soukromé školství. To si myslím, že by ten systém jako takový dlouhodobě neunesl. A myslím si, že stát, i kdyby řekl, školství bude jenom soukromé, tak by se zřekl té jedné velké zodpovědnosti. Prostě vzdělání, i když je to lopotný, i když to trvá, i když těch 5% nemáme, i když já sám bych si opravdu představoval mnohem víc peněz, které jdou do školství, bych si, že ten systém se změní, tak prostě stát za to školství jako takové odpovědnost má mít a má jí nést. A co se týká těch vzdělávacích programů, absolutní pravdu máte. Tady nám ujel vlak. My do konce volebního období ty nové rámcové vzdělávací plány prostě představíme. Než se zaběhnou, bude to nějakou dobu trvat. Mělo to tady dávno být, protože já nechci, a často se říká Rakušan, cenzor, Bůh ví co, já nechci bojovat proti dezinformacím, ono to ani nejde. Já chci vytvářet odolnou společnost. A vytvářet odolnou společnost jde jenom tak, že budeme mít vzdělané lidi, kteří budou odolní proti dezinformacím jako takovým, proti lžím, a budou umět s informacemi pracovat. Ano, a tady Česká republika zaspala, je to pravda. A nejenom my teda rozhodně. Takže dobrý den, jmenuji se Oskar Šimon a chtěl bych se vás zeptat, pane ministře, ohledně, jak se stavíte vůči dnešní demonstraci českých zemědělců, a to bych chtěl zdůraznit českých zemědělců, jelikož mně přijde docela smutné, že vlastně někteří vaši koaliční partneři ve vládě říkají, že vlastně nechápou, proč tam ty zemědělci jsou a tak, jo. Nazývají někteří, že jsou teda i proruští, což absolutně nechápu, protože jsou to čeští zemědělci, doslova, kteří vlastně podnikají v oblasti toho zemědělství na našem území, jo. Takže to je první věc. A ještě bych chtěl reagovat na paní, kterou jsem teda bohužel neviděl, ale jsem rád, že jsem ji slyšel, že myslím si, že jsem teda asi jedinej v tomto sále, takhle mladý, ale já teda podporu růst důchodu jednoznačně, protože si myslím, že naši rodiče a prarodiče prostě tento stát budovali a zaslouží si ho. Tak zaprvé, já jsem tady od pána slyšel, že jsem to řekl taky o těch zemědělcích. Já jsem to o těch zemědělcích, vážený pane, nikdy neřekl. Já jsem o těchhle zemědělcích to nikdy neřekl. Kdo dneska sledoval tu demonstraci, která v Praze byla, já si myslím, že je úplně legitimní,
že se v demokratické společnosti protestuje. A je dokonce legitimní k tomu použít nátlakové prostředky toho typu, že prostě přijedu se zemědělskou technikou do Prahy. Jo. Fakt, to tohle obrátky, jsem nikde nerozporoval, takový žádný můj výrok tohodle typu nenajdete. Ale najdete jeden výrok, že když si myslím, když na tu demonstraci, já uškodil jim jako nikdo jiný. Jako nikdo jiný. Když na tu demonstraci přijdou promlouvat politici, když tam přijde promlouvat pan Reichl a pan Okamura, no tak jenom tomu uškodili a část těch zemědělců sebrala techniku a už i do médií říkali, že si přišli zneužitý k politický akci jako takový. Takže buď je to protest zemědělců a ten já nespochybnuju, anebo je to akce s nějakým politickým podtextem a potom chápu, že mnoho zemědělců se na tom podílet nechce. Mimochodem, Česká agrární komora, Svaz zemědělců, Asociace soukromého zemědělství řekli, my se od těchto protestů distancujeme právě proto, že nechceme, aby protesty zemědělců, kteří mají určitě problémy, který je dobrý, abychom slyšeli, tak se od toho distancovali, protože nechtěli být zneužívaný k nějaký politický akci, která tady je, a to se bohužel dneska stalo. A já bych chtěl tady veřejně pochválit, a když se říká, že nějakým způsobem zarývám do svých koaličních partnerů, vůbec ne. Pan ministr Výborný, ať si mohl myslet, co chtěl, bez ochranky, možná překvapivě pro všechny, šel do prostřed těch zemědělců a všechny jejich problémy, které mu byli ochotní říct bez toho, aby na něj řvali a pískali a říkali mu je, si vyslech a diskutoval s nima. Klobouk dolů za to. Yes. Tak to má být. Dobrý večer, pane ministře, tady napravo od vás. Já jsem chtěl teda možná nejdřív krátkou poznámku, jak se tady pořád celou dobu řeší ty mladý a ty důchody. Tak, že je prostě fakt, že v roce 2050 tady budou dva pracující na jednoho důchodce. Když my budeme v důchodu, tak bude každý třetí důchodce a ten sociální systém skutečně v tomhletom jako ohledu neudržitelný. A není to o tom, že tady někdo z nás mladých chce okrádat, nebo že chci okrádat svoji babičku, je to čistě o tom, že my taky jednou budeme starý a taky bychom chtěli to, co teďka třeba má moje babička. To jsem chtěl jenom říct takhle jako poznámku, protože se tady řeší. Já jsem se chtěl zeptat na téma, už tady byly nakousnuty dezinformace, tak velkým fenoménem technologickým teďka největším je umělá inteligence a technologie spojený a nástroje s tím. A vy už jste to zmiňoval, obecně mi přijde, že je hrozná škoda, že jako opinion lídři vlastně ve společnosti tohle téma nezmiňujete víc, ale já jsem se chtěl zeptat, co se týče umělé inteligence a dezinformací, protože tyhle ty technologie mají fakt schopnost do pár let, budou schopný vytvořit fakt nerozpoznatelný videa, i tamhle pan prostě Zítko, který si mě natáčí, zatížený exekucema, já nevím čím, jako prodává, bude prostě strašit lidi tím, že Bůh ví, co se bude dít. A když půjdu mimo politiku, tak budete třeba prodávat ty svoje neexistující kryptoměny nebo fény na vodu a podobné kraviny a budou tyhle ty lidi schopný mátnout, lidi naprosto uvěřitelnýma, ale neexistujícíma věcma. Jak si myslíte, že by se k tomuhle měl tématu postavit stát? Myslíte si, že by to měl regulovat nebo jenom, jak jste říkal, vzdělávat silnější společnost? Já stát, nebo ne? Začnu jenom ještě reakcí na tu vaši první glosu, což nebyla otázka, tak ono nejenom až v tom roce 2050, já vám hrozně závidím, že až potom budete v důchodu, jsem mladej, ale že až v tom roce 2050 to tak bude, protože už v současné době vlastně z každý vybraný koruny, kterou vybíráme na daních, prostě zjednoduším to, z každého příjmu pro státní rozpočet, tak už jenom teď dáváme z každé koruny 40 halířů na důchody. Ta situace se bude stupňovat, teďka si představme rodinný rozpočet, kde víte, že z toho, co vyberete, tak budete 50%, a brzo to bude 50%, dávat prostě na povinný mandatorní výdaje. A bude se furt ukrajovat ta část, která nám zbyde na něco jiného. A z té části, která nám zbyde na něco jiného, no co se platí? No to bezplatné školství se z ní platí. Z té části, která zbývá, se platí doprava, platí se infrastruktura, platí se investice, platí se bezpečnost, platí se armáda. Prostě ten stát jiný příjmy, než který vybere, nemá. Ano. A nebo má peníze, který si půjčí, což taky není zdravý.
Takže ta situace, že přistoupíme na systém a nebudeme dělat nic. A budeme říkat, dobře, tak za 10-15 let už to nebude 40 halířů z každý koruny, ale 60 halířů a ten stát nebude mít na ty ostatní věci. To způsobí přeci absolutní sociální napětí ve společnosti, protože najednou po těch lidech budeme buď chtít, aby nám do toho rozpočtu dávali víc a vybírali jsme to od nich, jinde to nevezmeme, nebo aby si za některé služby, za které se tradičně tady neplatí, prostě platili. A to je úplně jednoduchá logika a teďka jsem snad to docela dobře vysvětlil. Co se týká umělé inteligence, já jsem si sám zažil už jedno ne deepfake, ale cheapfake video, kde bylo jednoznačně rozpoznatelné, že se nejedná o pravdu. Vydali jsme k tomu jako ministerstvo vnitra asi jako první instituce takovej leták, je stáhnutelný online a je i v tištěný podobě, jakým způsobem rozlišovat na nějakých základních stopách zjišťovat, jestli se jedná o autentické video, nebo se jedná o něco, co vám bylo vsunuto do úst někým jiným. Ono to jde u typu videa, který udělali u mě. Potom jsem byl na Evropské radě ministrů vnitra, kde nám přednášel o tomhle fenoménu člověk z Europolu, specialista, který má ten software, který mají i ti nejlepší tvůrci. Měl na to 25 minut, udělal si jednoduchou nahrávku jednoho politika, který tam byl přítomen na mobilní telefon, 25 minut na tom pracoval a za 25 minut vytvořil video, který bylo absolutně k nerozpoznání a už by nikdo nepoznal ani podle našeho manuálu, jestli je pravý nebo není. 25 minut člověku, který to umí s jednoduchou nahrávkou z mobilního telefonu a byl schopen to přepnout v podstatě do jakéhokoliv světového jazyku a ten hlas by byl stále autentický. My máme na ministerstvu vnitra pracovní skupinu, která se zabývá dvěma směry umělé inteligence. Možnost pro oblast bezpečnosti, kde těch možností je určitě taky celá řada, a hrozby pro oblast bezpečnosti. Když to strašně zkrátím, myslím si, že nějaký typ regulace umělé inteligence, minimálně označování výtvorů a podobně umělé inteligence, prostě je nutné mít a bez toho se neobejdeme. Samozřejmě už tady zase budu slyšet cenzura, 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 no na druhou stranu, pokud vkládáte někomu do úst něco, co nikdy neřek, ano. Jeho hlasem, autentickými pohyby, mimikou a ano, gestikou, ano, ano. Tak já nevím, co je horší. Jestli nějaká míra regulace, nebo připustit, že ve veřejném prostoru si na lež zvykneme jako na úplnou normu a bude už navždycky nerozpoznatelná o to, co je pravda a co je autentická věc. Yes. Dobrý večer. Já jsem a ještě tady jsem asi Adam Trunečka. Pavrova, a mám jedinou otázku. Proč se stále oddaluje odchod do důchodu? Ano. Protože lidi v 60 letech těžko budou pracovat u linky. Děkuju. Já musím zase odpovědět úplně jednoduše, tak ten systém jako takový musí prostě být udržitelný. Ano. A musí být udržitelný i v tom, že se zvyšuje v nějakém dlouhodobých statistikách se samozřejmě zvyšuje i doba dožití. A aby ten systém byl udržitelný a bude přibývat důchodců stále více a více, tak se to posouvá. Ale neposouvalo se to ani v těch parametrech, které jsme navrhovali nějakým způsobem skokově, že bychom teď lidem, kterým je 62, oznámili, že se jim to někam posouvá. S tím ani ta parametrická změna nepočítala. Počítala, teďka mě prosím nechytejte za slovo, ale že by se týkalo lidí, kterým je třeba 50 a dál. A ne těm lidem, kteří už mají těsně před důchodem. Ale neumím si představit, že bude udržitelné, a říkám to zcela na rovinu, ten odchod do důchodu zafixovat a nikdy neposouvat ani o rok dál. Prostě to možné není. Ale z mého pohledu, co je nutné, je umožnit a motivovat lidi, kteří mají dostatek energie a sil, aby měli všemožná zvýhodnění ve chvíli, všemožné typy zvýhodnění ve chvíli, když pracovat chtějí a do toho důchodu neodejdou a budou tak vlastně jasný, pomáhat ekonomice dál. Protože takových lidí tady určitě nebude, je celá řada. Mimochodem, no. Já jedna poznámka,
Už jsem zmiňoval mýho otce, možná byste to považovali za riziko pro vaše zdraví, tak se omlouvám, ale v 77 letech dělá dvakrát týdně praktického lékaře. Stále mu to myslí, zkušeností má hodně a myslím si, že ten počet lidí, kteří jsou připraveni pracovat i déle, je taky obrovitánský. No, ale bude to samozřejmě velký problém. Dobrý večer, pane Rakušané, dobrý večer všichni. Já se představím, jmenuji se Jan Sládek. Prosím vás, paní, posaďte se na chviličku. Děkuju, děkuju, mikrofon mám já, jo? Hodná, děkuju. Tak. Takže dobrý večer, pane Rakušané, jmenuji se Jan Sládek a zatím učím teprve 20 let a za tu dobu jsem potkal několik docela hodně smutných dětských osudů. Ještě bych prosil, abych tamhle ten pán zatím neodcházel. Já ho nebudu jmenovat z jistých důvodů. On má na tričku podobiznu nějakého člověka, nebo dvou člověků, řeknu, a rád bych věděl, ale není to otázka na něj, protože mě je asi jasný, jak by reagoval, jak by se podíval do očí klukům a holkám z té Ukrajiny, který já učím. On to má toho Putina a Trumpa, ty děti přišly z Vuhledaru. Ty děti přišly z Nikopolu. Nemají se kam vrátit a tady někdo bude pokřikovat, ať táhnou zpátky na Ukrajinu, my na ně nebudeme doplácet. Ty kluci po každý hodině přijdou a řeknou, pane učiteli, děkujeme za hodinu. No. Naše děti to nedělají. Jo? Takže já bych rád, abyste jednou byl nucený se postavit těmhletěm lidem přímo před oči a říct jim, co si o tom myslíte. A jak můžete sympatizovat s hromadným vrahem, který si vzal na svědomí, ne, mikrofon mám já. Ano. Který si vzal na svědomí osudy milionů lidí. Sám to rozhodl. Sám to rozhodl. A rád bych, aby stanul jednou v tom Hágu. Sám ne, ale... Aby byl po zásluze jasně potrestaný, pokud ho ten nahoře nepotrestá dřív. A já jsem to už jednou řekl, pane Zítko. A řekl jsem, že vás nebudu jmenovat, bohužel jsem to porušil. Ale rád bych se zeptal pana Rakušana, kdy už takovýhle lidi, kteří s tímhle tričkem přijdou na veřejnost, budou okamžitě chyceni a po zásluze potrestáni. Protože, ne, protože já, když si na sebe vemu tričko s Hitlerem, tak první hlídka, která mě uvidí, mě zatkne a bude mě vyslýchat. Rád bych, aby se s takovými lidmi jednalo co nejdřív i u nás a teď. A pan Putin je hromadný vrah a já si za tímhletím stojím. Děkuju. Tak. To je zajímavá otázka, člověče. To je zajímavá otázka. A ta pán nebude jako velký frér, jo? Co napíšu. Tady pan učitel, se ptal mě. Tak stále je to ještě debata, byť se blížíme do finále, máme posledních 5 minut, ale já nikam neodjíždím a budu tady případně ještě na individuální dotazy, jenom přestaneme streamovat a přestaneme křičet do mikrofonu, ale nikam neprchám zadním východem přistavenému automobilu, ani se nejdu schovávat do cukrárny, ale chtěl jsem ještě... Ještě jsem chtěl odpovědět na tohle. Já můžu s mnoha věcmi, které říkáte, souhlasit už jenom proto, a říkal už jsem to na několika besedách, a chci říct, že se tím nevytahuju, protože jsem to ani nezařizoval já, ale u nás bydlela doma 5 měsíců paní s dcerou z Ukrajiny v té první vlně. U nás doma bydlela, už jsem byl ministrem, bydlela u nás. Pro ty, kteří by to chtěli nějak zneužít, tak chci říct, že jsem na to nečerpal ani jednu korunu ze státního rozpočtu a nedělal jsem to proto. Bydlela u nás proto, že jsme chtěli jí pomoct. A ona každej večer se snažila dovolat na tu Ukrajinu. Ano, s výhodněným tarifem od T-Mobile a vůbec nevím, proč by nemohl být, protože je to prostě v pořádku, a zjišťovala, jestli je její rodina naživu. Zjišťovala, jestli dům, v kterým bydleli, ještě stojí. Každý večer žila v tomhle.
ta jí 12-letá dcera, která byla zvyklá na velký dům se zahradou, najednou bydlela v jednom pokoji u nás s mnohem menší zahradou, než měli doma. A i ten dům, v kterým bydlím já, je mnohem menší, než oni měli doma. Ukazovala mě záběry od nich z Vánoc, bylo to někdy v dubnu. A v těch Vánocích, které předcházely tomu, co se na Ukrajině stalo, tak ona mě ukazovala obrovitánskou akci, kde byla spousta chlapů. A ukazovala, ten je ve vojně, tenhle je mrtev, ten je mrtev. A tyhle ty věci prostě jsou tím autentickým prožitkem, který by měl relativizovat všechny výkřiky toho, jestli je dobrý pomáhat nebo nepomáhat. Já nevím, kolik rodičů ve chvíli, když jim na ten barák opravdu ty bomby padají, neudělají všechno pro to, ale opravdu všechno pro to, aby to dítě do bezpečí dostali. Já si myslím, že to je absolutně přirozený rodičovský instinkt a v té první vlně k nám samozřejmě přicházely mámy s dětma a ty děti se tady potřebovaly schovat před válkou. Takže já vám děkuju za to, co jste tady nahlas řekl, protože ta zkušenost toho školství je taky hrozně důležitá. Jsou to většinou děti, které se obrovským způsobem snažejí, učej se jazyk, vůbec to nemá jednoduchý a myslím si, že to, že mají učitele jako jste vy, jim v tom životě jenom pomůže. Takže díky. No a co se týká nějakých symbolů a podobně, tady krátká glosa, nechť tohle posuzuje policie a ne ministr vnitra, na tom já si prostě zakládám, chápu, že je to těžký, tamhle ty lidi, co teďka vy většině odešli nebo někde postávají ještě tamhle, tak o mě říkají, že jsem vrchní zemský cenzor a že jsem ten, který dává na někoho zatykače a někam posílám policii. Já se tomu musím smát, no naposled tohle včera udělala paní Žilková, že jo, paní Žilková teďka napsala, že jsem někam poslal policii. Já bych chtěl paní Žilkový i všem ostatním vzkázat. Já opravdu nevím o každém výjezdu policie České republiky v téhle zemi a je to dobře. Ano. Tak já vám dám svůj mikrofon. Dobrý den, Jakub Jozda. Já jsem chtěl taky k těm dezinformacím, ale to už jste tady tak řekl, ale já dělám stroj vedoucího a mluvíte tady o těch mandatorních výdajích na tu dopravu a tak podobně. Tak jsem se chtěl zeptat, myslíte si, že má u nás v České republice doprava jako stejné podmínky, ať srovnáme silniční nebo železniční dopravu? Nikdo s tím nemá. Podle mě nic nedělá a třeba si myslím, že ty mandatorní výdaje, mohlo by se to zlepšit určitě výběrem mýta, udělat výkonový systém mýta a ne to, co tady máme teď. Jako co já si s tím... Děkuji za dotaz a teďka já fakt si tady nebudu hrát na všeználka, ani na ministra všeho a ani odborníka na úplně všechno, takže vám určitě neodpovím tady v detailu, protože bych plácnul něco, za co by mě pan ministr Kupka třeba zítra vynadal, že tak není. Ale řeknu jednu věc, která by pomoct mohla. Byl teď schválený liniový zákon a ten liniový zákon, ten má pomoct právě stavbám v dopravní infrastruktuře. To jsou stavby, které mají mít základní význam a třeba by přeci jen trošku mohl zkomplikovat život těm, kdy tady stojí Česká Lípa, která touží zcela legitimně po obchvatu, měla ho mít dlouho a potom se objeví nějaká malá skupina, která řekne, že ten obchvat prostě nebude, protože a poněvadž a hází se do soukolí různý písek. Takže tyhle ty lidi, který z principu věci, ne z nějakého věcného důvodu, ale jenom komplikujou, to po schválení tohohle liniového zákonu už mají opravdu těžší a v České republice by se nezávisle na tom, kdo bude vládnout, protože na tomhle zákoně zase zázračně jsme se ve sněmovně shodli skoro všichni, tak by se ty dopravní stavby v České republice měly výrazným způsobem urychlit. A to jak vysokorychlostní železnice, tak by se měly urychlit i stavby silnic, dálnic. Já vždycky vzpomínám na zde přítomného pana hejtmana Půtu, který mě jednou vyprávěl, že když se díval na jízdní řád z první republiky a na jízdní řád teď, takže
za první republiky se do Prahy dojelo o 2 minuty rychleji než teď. Takže to si myslím, že není úplně dobrá vizitka a myslím si, že obecně jestli České republice teď v tom jejím rozvoji uprostřed Evropy něco chybí, tak těch 30 let jsme zaspali v dopravní infrastruktuře. Těch silnic a dálnic hlavně mezi velkými městy v České republice je málo a je fakt, že i ta železnice jako taková není úplně na tom nejlíp. Je to tak, no. Ještě chcete? Já myslím jako k těm liniovým stavbám dobře, ale právě si myslím, že nestavíme vůbec žádný železnice, jako nebo hlavně nákladní dopravci mají velký problém dneska projet ve dne. Kamionů tady máme spoustu, na silnicích nedá se pořádně jezdit, ale nákladní vlaky čekají do noci nebo na víkendy, aby se vůbec někde procpali. Tak o tomhle s tom, aby se tomu vlády věnovali prostě, proto jsem to chtěl říct. Jo, ale ne, tak ne, že to sem nepatří, patří sem všechno, jsem ve vládě, jenom sám říkám, nejsem na všechno odborníkem, každopádně železnice jako způsob dopravy, který je ekologický, určitě podporu mít musí, ale znovu říkám, ty liniové stavby, to jsou všechny důležité stavby a to může pomoci nejenom silnicím, ale samozřejmě i výstavbě železnic a důležitých koridorů. Už mírně přetahujeme, ale já samozřejmě budu 2 dotazy. To dobře. Nevadí. Tak to ještě, pardon, tamhle ještě už mají mikrofony, pán má mikrofon a tamhle ještě pán se hlásí, ale já se to pokouším moderovat, ne vždycky mě to jde, ale nejsem ten, kde rozdává mikrofony a vy na mě musíte výrazně křičet, kdo ho má. Dobrý. Já vám děkuji a já bych se chtěl zeptat. Mně je 27 let a vyrost jsem celou dobu v Míru. Tuhle zemi vybudovali všichni tyhle skvělí lidé, co jsou tady kolem nás dneska. Ježíte zase Gregor? Poslední roky mě trošku rozčarovali to, co se ve světě pořád dá jako zvládnout. Jak já, pán tady už několik toho zmínil. A bohužel všichni známe, nebo jsme minimálně četli, slyšeli osudy z Buči, z Irpiny a podobně. Pokud by se někdy mělo stát a jakože to vypadá, nepříliš pozitivně, že se něco takového může blížit k nám. Máme tady 2% výdajů na HDP na obranu. Víme, že to není jenom vyhodit 500 miliard a máme najednou proti zbraní nekonečně. Výroba něco stojí a přece jenom čas. Pokud by bohužel někdy muselo dojít na tu mobilizaci, vím to moc dobře, že tak budu především té generaci, která tu mobilizaci postihne a budu tam stát. A já se chci zeptat, jste jako ministr vnitra, jako Vít Rakušan, připraven i podpořit další nárůst výdajů na obranu, protože nerad bych stál s klackem v ruce a koukal na rusky mluvící, kteří běžejí na mě a já s tím nemůžu nic dělat. Děkuju. Jo. Já jsem vlastně pyšnej na tu vládu, že i v tom srabu finančním, v kterým celá země je, jsme dokázali ten slib splnit. A ty 2% tady poprvé jsou. Všichni o tom mluvili, byl to náš závazek při vstupu do NATO, nikdy jsme to nedodrželi a dodrželi jsme to poprvé až teď. Já vám teď nejsem schopnej slíbit, že jsme v těch dalších letech, když tady slyšíte školství, vzdělávání, jak je důležitý, mimochodem taky proto, abychom tu zemi ubránili proti nejrůznějším věcem. I proto je školství důležitý, že ty výdaje budou teď nějak diametrálně narůstat, ale rozhodně nebudou klesat a pokud to ekonomická situace dovolí, tak každopádně Česká republika prostě a přiznejme si to, celá Evropa prostě není tak bezpečným místem, jako jsme si iluzorně nalhávali před 20, 25 lety, 30 lety a najednou cítíme na základě voleb v Americe, jak jsme nervózní, že by se mohla rozpadnout ta silná transatlantická vazba, která nám dlouhodobě dávala nějakou jistotu nebo by mohla být nějak ohrožena a podobně. Ale zároveň nám to přeci dokazuje to, že ta síla spojenectví, to, že jsme součástí Severoatlantické aliance, prostě není nějaká politická proklamace, ale že to je
prostě nutnost v pudu sebezáchovy. A tomu určitě i ty další vlády musí výdaje do obrany přizpůsobit. Dobrá odpověď. Tak, teďka prosím, poslední otázka, nikam potom neodjíždím, neprchám. Támhle pán má mikrofon a pak já si na vás počkám ještě určitě to. Děkuju. Dobrý den, pane Rokošene. Už tady zazněl nastupující trend a fenomén umělé inteligence. A já bych se vás chtěl zeptat ještě na jeden technologický fenomén, který tu už s námi je delší dobu, a to jsou kryptoměny a konkrétně Bitcoin. Pořádku. Protože ten tady nemá nějak dobrý regulatorní rámec. A například za každé kafe, kterým zaplatím v pražské paralelní pole s Bitcoinem, mi vzniká daňová povinnost. Ano. A chtěl bych se zeptat, jestli plánujete třeba zbavení se daňové povinnosti z kryptoměn po nějakém držení, jako je to třeba u akcí. A teď jsem položil ten dotaz. Jestli plánujete ověřit kryptoměny časovým testem, jako třeba právě akcie, a jak se stavíte k regulování kryptoměn v případě anonymity? Ale já na tohle určitě odborníkem nejsem a to se vám zcela otevřeně přiznávám. Je tohle otázka někde na pomezí těch, kteří dobře rozumí IT a kteří rozumí ekonomice jako takové. Nicméně zcela obecně nějaký regulatorní rámec i tady myslím, že je samozřejmě na místě. A to si myslím, že každopádně jo, protože především ta anonymita jako taková vždycky nepřináší nic dobrého. Ale neodpovím vám tady nic víc konkrétně, zcela otevřeně to přiznávám, ale mám tady celou řadu mladých spolupracovníků, s kterými pro vás klidně dám dokupy odpověď, která i vás, jako člověka, který tomu rozumí, nějakým způsobem uspokojí. Já se vám přiznám, já jsem nikdy žádný Bitcoin nevlastnil žádným způsobem, ani jsem netěžil a podobně. Ono se to údajně přestávalo vyplácet ve chvíli, co se zdražila elektřina, jak jsem slyšel. Ale v té chvíli opravdu nejsem ten, který vám teďka může odpovědět a nebudu si vymýšlet blbosti. To vám přiznávám. Děkuju moc. Tak já bych vám teď chtěl poděkovat tady v tom širokém plénu za to, že jste vydrželi. Vydrželi jsme všichni. Omlouvám se těm, na které se nedostalo. Omlouvám se těm, které zklamala debata tím, že občas byla trochu nepřehledná, ale věřte mi, ono se to v tom jednom ku 160 nejde vždycky úplně udržet, jako to umí třeba tady pan učitel ve třídě. Mně to v té třídě taky šlo o něco líp než tady, ale myslím si a můžu to potvrdit i ze zkušenosti z těch předchozích debat, že ta Českolipská byla velmi kultivovaná a udržela nějaký rámec, že jsme byli schopni se poslouchat, slyšet a vnímat to, co jedna nebo druhá strana říká. Já ty věci, které od vás nazbírám, rozhodně nezahazuju, protože když tam padají nějaké konkrétní dotazy, dávám je našim místním lidem ke zpracování. Když tam zaznívají dotazy, na které vůbec neumím odpovědět, tak si od zvídavých tazatelů beru kontakt a pokusím se jim odpovědět nějakým sofistikovaným písemným způsobem. No a pokud jsou tady otázky, a pak je typ otázek, na které prostě a jednoduše nejde odpovědět. Přeju vám hezký večer. Krásný to bylo. No teda přátelé, jaký z toho máte pocit? Já jsem teda upřímně velmi překvapený. Kámo, on bude teďko Vyškov. Počkat. Jo, teďko je ta Praha a pak je Vyškov. Ty kráso, Přerov, Ústí, na moje narozeniny je Ústí. Na moje narozeniny 18. je Ústí. Ty kráso, to je prostě úplně, to je pro mě tohle. Tak, já to, přátelé, teda zkusím zhodnotit, jo. Tohle za mě byla nejlepší debata, která teda sice byla, řekněme, trochu pokažená některýma dezinformátorama a lidma, kteří se snaží působit nějaký těžký rozbroje. Ale ukazuje to podle mě krásně jako jednu věc a to je to, že lidi se chtějí jako zajímat o ty témata. Lidi zajímají důchody, lidi zajímají, co bude dál s AI, lidi zajímá, co se bude dít v jejich městě a v tom okolí a tak dále a tak dále a tak dále. A tohle to je skvělý způsob, jak jim dát možnost se zeptat. Jo? Já neříkám, že to dělá Vít Rakušan perfektně, dokonce bych neřekl, že to ani jako nedělá výborně,
Nicméně myslím si, že takováhle forma debaty strašně krásně ukazuje to, že opravdu se dokážou ty dezinformátoři usvědčit v téhle debatě sami. Jo? A jako, sorry kámo, pokud teďko nejsi schopný odsoudit Zítka za to, že tam prostě přijde a mele s dovolením hovna 10 minut v kuse, tak ti asi může nic. Chápete mě? Jo, že v takovýhle moment tak asi není prostě potřeba se o tom jako nějak dát debatovat. Některý lidi jako nepřesvědčíš. Nicméně myslím si, že je krásný právě vidět to, že pořád v Čechách platí zdravý selský rozum. Pořád tu platí. Na internetu moc ne, to víte spousta z vás, že jo? Ale myslím si, že pořád mezi lidma na veřejnosti tak to platí. A to je skvělý. Já tohle mě hrozně baví. Já jenom tady zkusím odpovědět, já se tady psal nějaký věci, tak jenom zkusím na to zodpovědět, jo. Ten lustrační zákon mě velmi překvapilo, že doteďka neplatí. Ale myslím si, že s tím, jaká je teďko situace, tak už to nikdo asi řešit pořádně jako nebude. Jo. Pak tu mám jednu teda otázku a to je přesně, pokud jste někdo někdy zaregistroval to, že by nějaký Ukrajinec byl upřesně stolený na nějaký škole, tak bych chtěl vidět nějaký konkrétní příklad teda, jo. Posílený Frontex, to už jsme řešili, já jsem na tohoto téma měl přímo debatu se Zdechovským a s ostatníma, který vlastně prosazovali, teda neříkám, že přímo oni, ale který byli součástí toho návrhu v Bruselu na posílení Frontexu, akorát teda jsem slyšel jako jiný čísla, jo. Že mělo to být 10 000, ne 15. Potom to bylo, čistě soukromý školství, to je podle mě úplná zavadělost, ale to už jsme se o tom taky bavili. A potom pošta a více služeb najednou. Já si osobně myslím, že s tím, jak se bude výrazně míň využívat pošta na poštu, tak by se mohlo stát to, že by se v některých lokalitách sloučila pošta a radnice do jednoho baráku, který by dělal všechno. Protože v momentě, kdy ti přijde na nějaký vesnici na poštu jako 2-3 lidi za den, tak potom nemá podle mě jako smysl mít nutně jako dedikovaný barák a dedikovaný barák na nějakou věc, ale sjednotý to do takového velkého balíku, kde tě bude fungovat všechno. Jo. Ale samozřejmě zase záleží jak kde, protože tohle je podle mě jako docela dobrý formát toho, jak ušetřit prachy, ušetřit prostory, ale zároveň pořád jako nepřijít o zaměstnance, jo, které by to mohly dělat. Tak a potom AI a budoucnost, budoucnost, jo. Hele, já vám takhle čete jenom řeknu jeden docela hrozlivý příběh, jo. A není to o tom, že bych vás chtěl strašit, ale protože je dobrý, abyste to věděli, jo. Já jsem měl okolo tohodle debatu se Sváťou, protože víte, že Sváťa, ten tam byl taky, je náš přední jako expert na AI, se kterým se bavíme. A Sváťa teďko zaregistroval jednu věc na Darknetu. A to je to, že už aktuálně funguje nějaký program, který de facto je schopný dělat to, že on prochází a grebuje z internetu snippety z fotek tvýho dítěte, z jeho hlasu, z různých videí a tak dále. A pak je schopný ti vygenerovat telefonát, který ti zavolá a řekne ti, že ti unesli dítě a to dítě ti promluví do toho telefonu tím svým hlasem. Jo? A tak já jsem si říkal, ty králo, jako tato ta představa je fakt jako naprosto děsivá, ale nikdo podle mě ani nad tím jako nepřemýšlí, že by tohle to mohlo fungovat. A přitom, já věřím tomu, že tady většina z vás, co jste ajťáci, tak byste tohle tu dokázali napsat za 2 hodiny. Přesně tak. To je webcrawler plus nagenerovat, že jo. A teďko ty píčo, jo. Jako, a já se jako fakt hrozím situace, kde se tohle to jako někde stane a bude se to zneužívat masově. Protože to, že bude nějaký takovejhle jako jeden případ, dobrý, tak to se prostě jako stane. Ale když se ti takovejhle telefonátů objeví během jednoho měsíce třeba 2000, kámo, tak co pak budeš dělat, ty vole, že? Takže tohle to je právě jakoby ten problém, co to je. No. A tohle prostě bohužel jako průser, který se bude dít. No. Je potřeba, já teďko jenom říkám, to není o tom, abych vás tady jako chtěl strašit, já teďko jenom říkám, že přesně kvůli tomu je potřeba s AI pracovat a je potřeba opravdu nějakým způsobem udělat zákonný rámec a zregulovat to. Protože jinak se z toho všichni ty vole posereme, jo. Tak a potom dobrá otázka. Kdo je tady v chatu pro zakázání triček s Putinem? To je zajímavý, co?
Protože, hele, jako upřímně, jo, já si fakt nejsem jistý, jestli tohle je ta správná cesta. No. A možná, že bych teďko šel jako do diskuze a docela bych se možná jako i ptal na to, jestli ty vole vlastně mají být zakázaný trika jako s jinýma diktátorama, no. To je zase složitý tohle, no. Nemají být, no tak dobrý, tak já zkusím to říct jinak, jo. Jaký rozdíl mezi Hitlerem a Mao Tse-tungem? Tam jediný rozdíl je v tom, že Hitler měl nějaký přímej dopad jako na nás, přímej. Jo, ale Mao Tse-tung tak zabil daleko víc lidí třeba. Chápeš? Jako daleko víc lidí, jo. A teďko, nevšiml jsem se, že by někdo řešil, že máš má na triku třeba, ty vole, rozumíš, jo. Jasný, jak se potom zakáže třeba Che Guevara nebo ten teplej Putin. Ty mi v tom konzistentně byl se poslouchat. No tak, ty má poslouchat nemusím. Máme každý jako na to svůj názor a právě kvůli tomu jsme výborná trojka, která má každý svoje názory. Já si právě jako říkám, že mi přijde strašně jako zvláštní v tom tohleto nějakým způsobem jako řešit, jo. Nevím, moc se mi to jako nelíbí, no. Ale tohle se mi celkem líbí. Teďko teda budu jako velice hnusnej, jo, protože mi přijde, že to je férový být hnusnej. V momentě, kdy ty potkáš někoho, kdo má na triku Hitlera, tak víš automaticky, že to je čurák. A ono možná, to, že tyhle lidi jsou ochotní se identifikovat sami o sobě, tak není zase tak špatně. Takže potom jako je přesně otázka, že teda, když už jakoby zakazuješ Hitlera, tak zakaž i Putina a má a ostatní, ale teda když už, tak to asi povol jako všechno. Chápete mě, kam tím mířím, jo? Jako je tam pravda v tom, že je to strašně nekonzistentní. Ten zákon je, ten zákon nebo ten přístup, který to aktuálně je klasický dvojí metr. A je to strašně pitomý tohleto, no. Právě. Kdyby se to zakázal, tak by se to potom ještě začala diskuse o cenzuře, proto by se to zakazovalo. Právě, no. Že ono potom jsme přesně v té situaci, že teda, když už to zakazuješ, tak proč to jako děláš, z jakého důvodu a jaký to má mít reálně dopad, no. Je to zajímavý, no. Je to zajímavý. A pak jsi najednou diktátor ty? Jo, to je dobrý point. Že ty, když ty zakážeš trika s Putinem, tak ty seš pak najednou ten špatný, že jo. Na se u toho, no. Výborný point. Koupil bych se za to suba. Je to zbytečná debata nezakazovat, oni se budou tak akorát muset radikalizovat víc ve své bublině. Zase jo, pokud se lidi chtějí dobrovolně radikalizovat ve své bublině, tak s tím moc jako toho neuděláš. Ale v momentě, kdy ty lidi doslova vylezou ven a chtějí tě kontestit se svojí pravdou, tak je dobrý se zase o tom jako reálně pobavit a vytáhnout to na světlo. Protože já si fakt myslím, že nejlepší přístup, který tu aktuálně je ten, co dělá právě Rakušan. A to je, hele, tady máš prostor, představ se, obhaj se a funguj. A byl tam spousta lidí, který podle mě byli teda hodně napravo nebo hodně nalevo, ale byli schopni jako docela erudovaně mluvit o věcech, které jim přišly důležitý. A tak to má být. Výborně.